Takže dobrý den všem. Čas se naplnil. Přistoupíme k zahájení našeho jednání zastupitelstva. Já konstatuji, že je přítomno 13 zastupitelů. Zastupitelstvo je usnášení schopné. A omlouval se inženýr Marek Cunfal. Zapisovatelem tohoto jednání, jak už vyučuji, pana Hrdla Dědiče Tajemníka. A myslím, že se v mailu všem omlouvá Jirka Sochor. Myslím, že všichni, když se kouknete do mailu, že to tam máte, že se v nečekaných pracovních důvodů si omlouvá. Ale na vědomí omlouvá se Jirka Sochor. Tak. Pan starosta to má, pan tajemník a já. Já bych musel jít do mailu. Tak, dobře. Bereme to na vědomí, není s tím problém. Tak, 31.8.2020 podal písemnou rezignaci na post zastupitele inženýr Vladimír Kudlánek ze zdravotních důvodů. Já v souladu se zákonem 491/2001 Sbírky ve znění pozdějších předpisů jsem předal osvědčení o vzniku mandátu zastupitele města Liči se nad Vltavou panu Vladimíru Doušovi, který kandidaturu přijal. V souladu s paragrafem 69 odstavec 2 zákona o obcích já vyzvu pana Doušu ke složení slibu zastupitele pro první přečtu. Upozorňuji, že je potřeba, aby zastupitel složil slib bez výhrad. Slib zní: slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou České republiky. Pane Doušo? Ano. Děkuji. Konstatuji, že pan Doušo složil slib zastupitele bez výhrad. Nemáte slibu? Ne. Ne? Já se tam. Já bych za sebe chtěl říct, že Láďa Urbánek tady s náma seděl dlouho, ještě dlouho znám jako subseda. Mnohdy jsme se neshodli, dokonce velmi vehementně, nicméně přesto si myslím, že bychom jim měli popřát dobré zdraví v budoucí. Takže já už toto opakovat nebudu, protože to bylo naším, ale myslím si, že pan zastupitel Petr Šampletový za všechny, aby to přijímal. Já jsem to řekl jako doyen zastupitelstva, protože jeho odstoupením jsem se stal nejstarším, takže předpokládám, že mi budete projevovat příslušnou úctu. Tak, přistoupíme v rámci jednání zastupitelstva k dalším technickým náležitostem, kterou je volba pracovních orgánů. Návrhová komise. Já bych navrhnul do komise návrhové paní Olgu Mračkovou a pana Petra Kosíka. Další návrh z pléna. Já navrhuji Janu Mládovou. Janu Mládovou. Kdo je pro, aby v komisi návrhové zasedli Olga Mračková, Petr Kosík a Jana Mládová? 13. Proti? Zdržel se? Nikdo. Ověřovatele zápisu. Já navrhuji, aby se ověřovatelem zápisu stal Lukáš Rajko a Zuzana Bělohradská. Další návrh je z pléna. Navrhuji Ilona Práčková. Kdo je pro, aby Ilona Práčková, Lukáš Rajko a Zuzana Bělohradská stali se ověřovateli zápisu? 13. Zdržel se proti? Myslím, že návrhovou komisi, jestli to můžete kolovat. Připomínky k zápisu číslo 12/2020. Já konstatuji, že nikdo nepodal do lhůty stanovené zákonem a jednacím řádem žádné připomínky a zápis zastupitelstva města číslo 12/2020 je schválen. Program jednání.
bod číslo 1. Čerpání rozpočtu za druhé pololetí 2020. Dvojka přijetí dotací. Trojka rozpočtové opatření 3.2020. Čtyřka řád veřejného pohřebiště. Pětka žádost Lenky Podanové o odkup části pozemku města. Šestka architektonická soutěž. Sedmička koupě pozemku od římskokatolické církve. Osmička zpráva finančního výboru, volba nového člena výboru. Devítka zpráva kontrolního výboru. Desítka zpráva výboru rozvoje města. Jedenáctka zpráva místostarosti a dotací. A dvanáctka různé. S dovolením já bych chtěla navrhnout za nás jako zastupitele Českého spolku HOS, abychom z dnešního programu jednání stáhli bod týkající se architektonické soutěže. A ráda bych vám osvětlila, proč tento návrh chceme podat. Jednak se nemůžeme plně ztotožnit s tím zadáním, tak jak je zpracováno, protože nejsou tam dodržené některé dohody, které jsme si nám před jednání řekli. A jednak přicházejí připomínky od členů výběrové komise. Dneska poslal své připomínky pan architekt Lešek, architekt Okolčanského městský architekt, který se podílel na přípravě toho zadání a těch zadání podmínek. Samozřejmě spolupracoval, tak na to nějak odpovídal a je tam minimálně napsáno, že některé body se musí zapracovat. Ještě nemůžu. Tak. Můžete, ale nebo to co? Sedněte si tam. Tamhle volná židla. Já nosíte mít roušku. Položte vás, prosím. Jděte na zastupitelství. Je tady zastupitelství. Já vám něco nesu k zakouzí. Zastupitelství. Dejte po tomu nepovědně křišky. Děkuji. Pro všechny. Děkuji. Takže dovolím drahý pokračovala, protože jsem začala, než šla paní Stavrovna. Teda to, že ta architektonická soutěž by měla být vyhlášena tak, abychom, jak tady bylo mnohokrát opakováno, pan architekta Kovačeviče, pod maximální shodou zastupitelstva. Tak my tuto schůzku v tuto chvíli nemůžeme deklarovat, protože opravdu jsou tam věci, které byly předjednány a v tom zadání prostě nejsou. A zároveň členové komise zasílají připomínky k tomu zadání. Nemůžu, že bychom měli schvalovat, protože ještě není finálně dopracováno. Tak abychom zbytečně tady nedebatovali nad něčím, co potom by se ještě měnilo, tak navrhuji, abychom tento bod dneska stáhli v programu jednání. Tak, děkuju. Tak toto je doplnění programu. Doplnění programu. Ještě k doplnění programu jsme prosím zasílali datovou schránkou a přímo na všechny zastupitele, aspoň ve 24 hodinovém předstihu plus minus. Snažili jsme se to, co nejdříve to bylo možné, zaslat návrh na doplnění pod týkající se základní školy Lepčice nad Vltavou, jelikož v současné době je toto dění se základní škole docela zásadní. A je pro nás poměrně zarážící, že tento program na jednání zastupitelstva nebyl zařazen, tak to činíme z naší strany. V našem návrhu jsme rovnou konkretizovali tři návrhy usnesení s odůvodněním, proč je předkládán. Věřím, že nám to ještě bude vyvolené. Dobře, děkuji za tyto rozšíření. O tom rozšíření číslo 2 jsem já byl osobně informován, tomu rozumím. To vaše rozšíření 1, to mě nepřísluší komentovat, ale budeme o věci hlasovat. Stažení teda budu. Já bych položil tedy zastupitelům otázku a sledujte mě, kdo je pro to, aby program jednání byl rozšířen takto. Rozšířuje se program jednání po záležitosti, tak jak přednesl kolega základní škola, tak jak vám bylo do datové schránky a později rozesláno. A další změna teda v našem návrhu jednání bude ta, že se navrhuje
aby bod číslo 6, architektonická soutěž, byl stažen z toho jednání tohoto zastupitelstva. Takže kdo je pro přijetí takto upraveného programu? Měl by se hlasovat těch bodů jednotlivě, aby byla možnost? Můžeme, samozřejmě. Takže kdo je pro to, aby bod číslo 6, architektonická soutěž na centru města, byl z programu tohoto jednání stažen? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zdržel se nikdo. Budeme hlasovat o bodě 2. Základní škola. Kdo je pro, aby na program tohoto jednání byl zařazen bod o základní škole určitě na Vltavou? Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se nikdo. Kdo je pro to, aby byl přijat původní návrh tak přečtený program jednání tohoto zastupitelstva? Kdo je pro? Proti? Zdržel se nikdo. Bych tomu měl poznámku. Opravdu si vy, kteří jste hlasovali proti zařazení toho bodu o škole, myslíte, že se dá odvíjet tady ta záležitost jednou větou v úvodníku? To je vše, co řeknete veřejnosti a co řeknete zastupitelům? Myslíte si, že těch 100 lidí, kteří tam přišli na to zastupitelstvo, které to zajímalo, takže si zaslouží tento způsob, kterým s nimi zacházíte? Proč se chováte jako spolek tajnostupných ignorantů? Já ti na to odpovím, Petře, myslím, že se nechováme jako spolek tajnostupných ignorantů. Jde článek v Věčických novinách, který tu situaci popíše, to, co se stalo, to, co jsou naše výchozí pozice, jak chceme se školou pokračovat. Myslím si, že je obecné pravidlo, že když chce někdo dávat materiál na zastupitelstvo, tak to má dávat s předstihem, aby to projednala rada. A myslím si, že zrovna záležitost školství nebylo něco, co se objevilo čisté jasné pohody nebo pát mozku, že se to muselo předložit necelý den před zastupitelstvem. Takže to je komentář, za mě. Myslím si, že velice důležitý a že my se snažíme tenhle ten princip poctivě. No, bych vám doporučil jako předsedající této schůze, abyste tuto diskuzi přenechali do bodu růst. Tak to prosím, nasaďte si roušku. No, chodte si roušku, prosím. Já přesto teda odpovím, když už se ta diskuze rozběhla, tak já si myslím, že jsou to formální námitky toto. A prosím, nejde o veřejnost, jenom o veřejnost věčických občanů. Jde o to, že vy neinformujete o svých krocích ani zastupitele. A zastupitel má právo na to, aby byl informován o krocích, které jste udělali. Zastupitel má právo, aby byl informován o tom, jak a z jakého důvodu proběhlo. Všichni zastupitelé, kteří se mě zeptali na něco kolem školy, tak se jim na otázky kolem školy to je směšné. To nevyslím skutečně. To tak, jako je. No tak to necháme ty debaty. Já bych to nechal, že dokončil. To je směšný. A chtěl bych říct, že k této debatě se vrátíme tuto roušku. Mně se mlžejí brýle. Takže tuto debatu se k ním vrátíme po druhý straně. Doplníme, pokračujeme programu jednání. Já bych poprosil Luka, aby si přezval vedení a potřeba si zůstanou. Takže já si dovolím vás provést tím programem. Takže první bod schváleného programu dnešního jednání je čerpání rozpočtu za druhé pololetí v roce 2020 a já poprosím paní Bělohradskou, aby nám představila materiály, které jste také dostali e-mailem. Děkuji. Já chci poprosit o opravu, nejedná se samozřejmě o druhé pololetí, na celou pololetí první, takže to materiál je to špatně. Pak, když se podíváme na dokumenty, které jsme k tomuto dostali, tak jsme konstatovali, že první pololetí město čerpalo výdaje zhruba
souladu s plánem a k žádným mimořádným excesům, výjimkám tam nedošlo. Na příjmové straně, ale tam už je patrné menší plnění daných příjmů kvůli poklesu ekonomiky v důsledku koronavirové krize. Já o tom budu podrobně mluvit v dalších bodech. Tady bych jenom asi uzavřela, že v druhém pololetí, prvním pololetí městský rozpočet skončil v přebytku s celkovými příjmy 74 milionů, 272 000 korun a celkovými výdaji ve výši 18 milionů, 231 183 korun. Takže byste měli nějaké dotazy k jednotlivým položkám, budu se snažit odpovědět, ale nemám tady podporu paní Kantemiové, takže případně potom poprosím o odklad od odpovědí, až tady bude. Dobře, děkuji, přistoupíme z ruce. Je teda, takže k tomu nejsou žádné. No, otevřeme diskuzi. Je otevřená diskuze. Takže jestli, že k tomu tady nemá nikdo žádné připomínky, tak tedy budeme hlasovat o přijetí usnesení číslo 1/13, které zní: Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za první pololetí 2020 celkovými výdaji ve výši 18 231 183 a celkovými příjmy ve výši 74 272 910, včetně zapojených zůstatků v roku 2019. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? A kdo se zdržel? Tak. Druhým bodem je bod přijetí dotací. Tady já se poprosím paní Bělohradskou. Takže ve sledovaném období město přijelo celkem tři dotace. První je dotace na odměny pro dobročinnou službu, výše 80 800 korun. Další je dotace pro základní školu na obědy pro sociálně slabší žáky ve výši 37 500 korun. A třetí dotací je dotace na obědy pro krajské zastupitelstva a senátu pro číslo 41 000 korun. Všechny tři dotace se promítnou do rozpočtu prostřednictvím rozpočtového opatření, které budeme projednávat v následujícím roce. Takže já otvírám diskuzi, protože jednou ještě. Ale to není. Já o tom budu mluvit na sledujícím bodě, ale není to dotace. Takže je k tomu nějaký komentář, připomínky nebo nějaké poznámky, tak jestliže nejsou, tak nechám hlasovat o usnesení číslo 2/13/2020. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od Ministerstva práce a sociálních věcí na odměny pro pečovatelskou službu ve výši 80 837 korun. Dotace od Ministerstva práce a sociálních věcí pro základní školu na obědy ve výši 37 469 korun. Dotace na volby od Ministerstva financí ve výši 141 000 korun. A jednorázovém neúčelovém příspěvku ze státního rozpočtu ve výši 4 322 500 Kč. Kde pro přijetí tohoto usnesení? My jsme se podívali do zahrad vůbec o tom příspěvku ze státního rozpočtu, nebo já to trošku chápu. Paní Majteňová to zařadila sem do toho bodu, ale ono to spíš patří teda do bodu úpravy rozpočtu, kde to máme zařazené. Je to jenom formalita, ale to samozřejmě plus do městského rozpočtu, ale jako taková jako dotace jako z podstaty věci to není. Takže poprosím, já to vysvětlím. Prosím. Návrhová komise škrtne. Takže to usnesení bude bez toho? Bez toho příspěvku, dobře. Takže nebudu to usnesení číst znovu, ale vypustíme tedy z toho tu větu, že se tam týká o ten jednorázový neúčelový příspěvek ze státního rozpočtu ve výši teda 4 322 500 korun. Takže ještě jednou se ptám, kde je to přijetí tohoto usnesení. Přijetí.
Tak, jsme u bodu číslo 3 a tím je právě už zmiňované rozpočtové opatření číslo 3 2020 a zase teda dám slovo Bělohradské. Pojďme se nejdřív podívat na tabulku příjmovou stranu na příjmy. Tady je už vidět, že ten pokles ekonomiky se projevuje v nižším výběru daní, to znamená pro obce, konkrétně pro Lipčice, nižší výnos daní u těchto položek. Daň z příjmů fyzických osob ze závislé činnosti, tam se navrhuje snížení o 1 milion korun. Daň z příjmů fyzických osob, osoby, jako se vršil, snížení o 200 000 korun. Daň z příjmů právnických osob, minus 2 milion korun a vyšší výnos z daně z přidané hodnoty 500 korun, snížení o 1 milion korun. Celkově se daňové příjmy tímto opatřením snížily o 4 miliony 200 tisíc korun. Naopak na příjmové stránce můžeme zaznamenat již dříve zmíněné tři dotace a také již zmíněný příspěvek jednorázově od ministerstva financí ve výši 4 miliony 322 500 korun. Tento příspěvek je určený obcím na jako kompenzace výpadku právě těch daňových příjmů, o kterých jsme hovořili před chviličkou. A pro nás to znamená, že pokud jde o příjmovou stránku rozpočtu, tak končíme člověku zhruba 80 000 korun. ke konci srpna. To je příjmová stránka věci. Na straně výdajů se navrhuje úprava rozpočtu tato. Zvýšení výdajů o 300 000 na systém využití přepadového vyskoupaliště. Původní částka dál 500 000 odhadovaná, zřejmě to nestačí, takže je potřeba ji zvýšit. Dále je tam pohyb navýšení již zmíněná dotace na obědy. Potom navýšení o 150 000 korun na dětská hřiště. Navýšení o 100 000 korun položce na bytové hospodářství. Tam jde tuším o výměnu okén na poště. Dále se jedná o novou nahrazení nové položky ve výši 1 milionu korun, a to na pořízení nového nákladního automobilu pro pracovní účetu města. Je to z toho důvodu, že to staré auto už je nepojízdné a jeho oprava se ukázala, že není rentabilní. Dalším pohybem je navýšení položky 3699 dobrovolných obcí o 3000 korun. A dále navýšení o 10 000 korun u akce polopodzemní kontejnery věcí přívozu a Švedově tržní a lesní. Pokud mám správné informace, tak ty stanoviště u přívozu a Švedova jsou dokončena a došlo k rozšíření těchto stanovišť v ulici tržní a lesní. Dalším pohybem je také jedině informace o dotaci na pěšovatelskou službu 50 000 korun a dotace na volby do krajského rozpočtu a senátu ve výši 180 000 korun. Tam se možná čteme do toho rozhodu, protože přijáka to posledná 141 a navýšení výběru 185. Ten rozhodu spočívala v tom, že se musí pořídit nějaký materiál, rezerva rozpočtu se všemi těmito opravami snižuje o 1,674,500 korun. Celkové příjmy se započtením zůstatků a celkové výdaje dosahují tímto rozpočtovým opatřením
to bylo, to jo, to bylo 11,000. Tady v té věci bych ráda ještě řekla, že takto tento materiál je tak, jak máte předložený. My jsme na finančním výboru tento materiál také podrobně diskutovali a s tím navrženým zněním vyjádřil souhlas pan Podchval, který u třech akcí podal do finále, že jsme už je hlasovali a já vás teď chci seznámit s tím, jak to dává. První akce, o které jsme hlasovali, bylo vypuštění akce na vybudování parkovacích stránků z Letenské. Další akcí bylo snížení peněz na zasídlování městských pozemků na Polovinu. A další akcí, o které se hlasovalo, bylo zrušit kamenné akci na městí. Výsledkem našich jednání a hlasování bylo, že ponechat akci v Letkách na akci místa, dále snížit peníze na zasídlování pozemků na chlopaliště na Polovinu, ne na 5000 korun. A o tom, zda zrušit peníze na demolici domů tady na náměstí, tam to dopadlo nerozhodně, že tady jsem se dovolení nechám ponechám a zastupit tady o tom rozhodit. Jenom bych dodala, že prostě je to takřka bezpředmětné pro tento rok, protože té akci zajisté nedojde, jelikož demolice je podmíněna výsledky, protože je to čisté akci, které. Teď abych to shrnula. My jako finanční výbor doporučujeme zastupitelstvu přijmout rozpočtové opatření číslo 3 v této podobě, jak máte před sebou s těmito úpravami. U paragrafu 2321 zasídlování pozemku na chlupaliště snížit částku 1 milion na 500 000 korun. A u paragrafu 3613 demolice domů číslo popisné 77 a 81, tam je to prostě na našem rozhodnutí. V případě, že by došlo k vypuštění těchto dvou položek, tak se to teda projeví zase v té druhé tabulce na té příjmové straně? Ne, jenom se rezerva. Jo. A to samozřejmě respektive nesníží. A co? Respektive nesníží. Třeba minus to. Jo. Sníží se zřejmě. Takže pak, když si to s těmito úpravami odhlasujeme, tak paní Metenová to zrealizuje. Tam asi všechno. Jestli k tomu máte nějaké další dotazy, prosím. Takže oficiálně otvíráme k tomu diskuzi. Myslím, že to tam je položka, když je tam i náplavka, městských hřišť. Jestli nám můžete říct ten čávek, který je. Jo, už to vidím, 34,21. Je tam část náplavky a volnočasové prvky, jenom si jsem zeptat, co se tam plánuje, že se navýšilo z 30,50. Ještě můžu vás popisit ještě jednou. 34,21 část. Tam děti a mládež a je tam zase části náplavky. Je tam navýšení rekonstrukce dětských hřišť, co se teď kombinovalo, co se teď kombinovalo. Není tam, nebude se dotýkat té náplavky. Ne, to se myslí, kdyby jsme to původní částku 500 000, to se za roce pořídit, takhle. Jo, takhle, proč tam není to? Taky by se dalo přijít z toho. Taky by se asi dalo. Zatím to nevypadá, že by se to zrealizovalo. Ten předpoklad je, můžu říct s panem městským architektem, připravujeme nějaké jakoby globálnější řešení pro tu náplavku, ale ten předpoklad je takový, že by se vlastně vyhlásila malá soutěž mezi třemi architektonickými studii, které by to řešili komplexně, takže to znamená, že v současnosti, že v letošním roce by se dělaly vlastně nějaké praktické práce a první realizační by se dělaly vlastně v roce 2021.
Takže je pravda, že ta položka by se z toho rozpočtu mohla také vypustit, stejně takým, že vypustit potom v tom prosincovém zastupitelstvu. Ale asi není problém vypustit i ten rok. Buď se vypustí, nebo tam zůstane a nebude proinvestovaná, to je prostě. Jo, tam se jenom myslím, že něco tam vyšlo, ještě tak se něco nám vlastně. Ne, nakonec ten předpoklad byl původně takový, ale pak se to vlastně všechno vlastně nějakým způsobem opozdilo, takže letos tam na té nákladce nebudeme nic realizovat a bude to až v roce 2021. Takže tuhle položku buď bychom ji mohli zrušit teď, nebo ji můžeme zrušit v tom prosincovém zastupitelstvu vlastně. Nás kolega tam Koukal informoval i o nějaký aktuality týkající se vězní jednotky hasičů, že byly na nějakém zničení po víkendu, tam se jim vysypal motor nebo nějaká závada na motoru. Užívají vlastně tenhle ten člun k zachraňování lidí, spadnou především na kole, na té druhé straně vlastně mezi řeží a dolem. A je to pro ně asi nějak, tak jak to popisoval pan Soukal, nějaká jako kritická poměrně v této chvíli věc, protože ten motor je v nějakém nouzovém stavu a tím pádem jsou úplně 100% akceschopný. Když my budeme navrhovat nějaké to navýšení pro jednotku pro pořízení nového vodního motoru. Ano, toto už je předjednáno, pokud má informace, tak došlo k osobní schůzce samozřejmě s panem Tajemníkem a panem Benčíkem. A domluvili se, že se víceméně vyspecifikují nějakou rozumnou variantu toho motoru na stávající člun. A to bychom pořídili. Pardon, to bylo trošku jinak, ono, my jsme se bavili ještě před tou havárií, jakože ten požadavek prostě, co by bylo nejideálnější a teď mezi tím nastala ta havárie, to znamená, že nejaktuálnější teďka není třeba příjezd, nebo nějaké další vybavení, prostě nějaké stránka nejaktuálnější, teďka motor za 190 tisíc. Nic jiný, nic jiný. Ale tuším, že ho potřebují ty hasiči schválit, je to tak? Potřebuji se může plánovat. Zeptám se, je v rozpočtu teda dostatečný objem financí, aby se dal potřebit ten motor, který se potřebují? Takže ho nemusíme spolovat jako separátní položku. Ne, to není v rozpočtu hasičů, to je separátní položka. No, takže když to neschválíme, tak ten motor nedostanu. Já pan z místa stará se myslel globální, ne v kapitole. Takže potřebujeme v kapitole hasiči navýšit částku na motor. To je položka 55.12, to pohádám. Je to tak tam bychom měli udělat ten program. Jako celkově, já jsem to pochopila jinak, jestli já to mám peníze, samozřejmě já to peníze nezávají. Na tu položce to musíme říkat. Teď je otázka teda, kolik, jestli bude stačit 10 tisíc. Jo, je to já jsem četl, že mám jen 190 tisíc, na to bylo pát a Takže ještě další položka, respektive, ale pokud ten původní požadavek, to, co oni jakoby chtějí koupit jako celé, to předpokládali, že oni dostavili toho akutního stavu, který nastal před tím kolením, ta částka byla větší, protože stavu, tak potřebuje ještě nějaký přívěz. Ano, ale to se potom domluvilo, že se to pohybí postupně, A. To se asi nevylučuje, když budeme navyšovat tu položku pro hasiče, tak udělá to najednou. Pak ještě ta předposlána zpráva obsahovala nějakou informaci, že vlastně 200 000 řešení je řešení pro to, aby ten motor dostal co nejrychleji ve zručnosti nějakého úvěrového řízení, že tu zakázku může předělit pan starosta. Ale optimálnější varianta je jít do nějakého motoru za 300 000. A to je tady předmětem jako tý diskuze. Ne, 300 000 to všechny přijde. Motor je 50, nemá smysl na ten člun dávat 90, 300 tisíc, to by to, ten člun by to rezervoval. Takže oni mají ještě 40, starý kres, my je 50, my jako zastupitelé se ty věci potřebujeme zorientovat, ale myslím si, že úplně nemáme to předestřílat nějaký závěr. No. Takže pokud benzinání s panem Benčíkem předešlem ještě i před tou havárií, tak motor jsme se shodli 50, určitě praktický perfektní motor. A ten motor za těch 200 tisíc, mostly 180, ještě těch mozové řízení, volantů a brzový páky, to je komplet, mají nějaký výběrnou nabídku. A další etapou je prostě příběh, který jsme jich řádili 60 tisíc.
Jenom mě mezi jako člověk, finanční výbor se s ním to teda seznámení nebyl, já to nejsem teda taky úplně všechno. To jsem právě si chtěl být zeptat, že bys mě vlastně zajímal váš názor, ale to jsem já, vlastně... Já to vlastně nevím, já bych jenom o té hlavy slyším tady až na jednání dnešní. To byl nějaký mail z dneška, co nám se posílal tam samozřejmě. No, to jste aspoň počas vystřední situace, jako bys nečisto. A dneska jsem s panem Mečíkem mluvil, havarní situace je opravdu 200 tisíc na to, co je řízení byla stavě, ten člověk. Protože takhle, abyste byli v obraze, ten příběh, co mají, je v pořádku, ale je na nákladní automobil. Není tím příběh za osobní automobil, to je nový Volkswagen, co jsme jim koupili, a ten těžký příběh za nákladní automobil za to nejde, a když vyjíždějí, tak musí vycelovat těma autama a ztrácí čas, takže do budoucna je řešení mít příběh za osobní automobil. Navíc ten příběh tady je legální jenom asi na 4-5 let, protože se dále nepodařilo zlegalizovat. Takže buď dáte 300 včetně příběhu nebo 200 na auto. Dejme 300 tisíc všechno těch 200 a těch 200 tisíc. Ještě bych šlo napravit, že pokud ta situace je zřejmá, že je to třeba... Dobře. Takže já teda doplňujeme, že další pohyb je na straně výdajů, paragrafu 55.12, SDA Lipčice o 300 tisíc korun na celkem 757 tisíc korun. Tak, bude se teda ubírat 500 tisíc na zasečování pozemků a bude se ubírat a ty domy tady na tu demolici 600 tisíc. Může být. A pokud se říče teda ta nákladka se nestihne udělat, tak to nemusíme to trošku, protože je taky přece. Můžeme, no. Můžeme. Jestli dojde k vzájemné shodě, tak bylo dobré, že jste nevěděla na takové komisi protokoly, upravujeme, aby to usnesení bylo přijatelné. Já to tady mám teďko taky před sebou, takže je to vlastně teda položka 23.21 zasíťování pozemku na podvaliště, kdyby ta částka se snížila z tisíc, z milionu na 500 tisíc. Aby se položka 34.21 revitalizace náplavky snížila z 500 tisíc na nulu, a aby se položka 36.13, demolice domů číslo popisné 77.81, snížila z 600 tisíc na nulu. A zároveň, aby došlo k navýšení položky 55.12 o 300 tisíc. Takže potom návrh usnesení tedy bude znít. Myslím, že je to stejně, ale my se to zapsali pro to. Tam byly čtyři položky. Ano, tři položky. Já jsem říkal, že je zasíťování pozemku nad koupalištěm minus 500 tisíc, revitalizace náplavky minus 500 tisíc, demolice domů minus 600 tisíc, hasiči Lipčice plus 300 tisíc. Tak, tam se ještě, než se má někdo ještě nějaké... Já jsem to rozpočítala, že rezerva teda není minus 1,674, ale 425 tisíc. Já to takhle rozpočítám. Já potřebuji to klid. Dobře, tak jo. Jo, takže domluvili jsme se na těch jednotlivých dílů poroškách a ty celkový součty, jak si prosím vyhradila po tom klidu. Jestli k tomu tedy není nějaká další diskuze, tak dám teda hlasovat o usnesení, zda přijmeme takto to rozpočtové opatření s těmi příslušnými změnami oproti těm materiálů, které jste zanesli teda do návrhu usnesení. Ano? Takže usnesení číslo 3/13 zní. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 3/2020 města Lipčice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 102 901 300 Kč a celkovými příjmy ve výši 102 901 300 Kč s příslušnými úpravami, které byly provedeny v zápisu. Tak to by bylo dobré navrhovat komise k tomu usnesení, jo? Tuhle věc s příslušnými úpravami, které budou provedeny v zápisu. Můžeme pak rozeslat ten zápis pro kontrolu. Tak, takže se
zeptám, kde pro přijetí tohoto usnesení. Takže všichni, 13. Já jsem nevěděl. Takže všichni, jo? 13. Poprosím. Tak, nikdo nebyl proti a nikdo se tady nezdržel. Bod číslo 4, řád veřejného pohřebiště, poprosím pana tajemníka, aby nás seznámil s tímto materiálem. Jednoduše řád, materiál jste obdrželi, krajský úřad zákon určil, že bude nový řád veřejného pohřebiště, krajský úřad nám dal vzor, my jsme souhlasili s tím vzorem, podmínkou je souhlas krajského úřadu s tím textem, krajský úřad nám dal kladný souhlas s tím textem, ve finále se pohřbívání skoro vůbec na tom nic nezmění, ale máme nový řád veřejného pohřebiště a splnili jsme to. Tak, takže otvírám diskuzi. A jsou to věci, které v podstatě nejsou aktuální našeho pohřebiště. On se jedná o to, byl to článek 3.1, že tedy by město mělo spravovat veřejné věce na základě takovýchto odborů na řízení. Myslím si, že by ten řád veřejného pohřebiště, to podbodem je článek 3.1, kde jeho zajišťování běžu třídění a odpozorovací odpadů, včetně biologických, nebezpečných a strojování a udržování užitku na pohřebišti. Vodnice, to nemáme, márnice, studej, podárna, to asi taky nemáme, kříž a VC, co obávám, taky nemáme. Čili no, já si myslím, že by to mělo odpovídat skutečnostem, které jsou v podstatě. To asi myslím, jak kdybychom to měli, že o tom jsme starali, ale jestli to nemá kryška. Takže bychom tam měli zase cítit, že tam je pomník. Aby tam je nádrž na vodu, třeba nám tam měla vodu, já nevím, není jako jednodušší, je tam napsáno a podobně? Není, je tady není, Škrtáme to tady. A co kdyby se tam všechno dalo taková, takový sousluhý, pokud existují? No, to je dobře. Tak. Takže by asi usnesení mělo být na příslušnímu úpravu. Doplnění tedy zůstují, takže jestli to není nějaká další diskuze, nějaké připomínky a další diskuze, tak já bych se pokusil sformulovat tedy to usnesení číslo 4.13, že zastupitelstvo města schvaluje řád, tam nám to vypadlo, řád veřejného pohřebiště s čináním sousloví, pokud existují v bodě 3.1.2. Tak, kde je pro? Probojení. Kde je pro přijetí do toho usnesení? 13. 13 je pro, nikdo tím pádem není proti a nikdo se nepožel. Dalším bodem je bod číslo 5 a je to žádost paní Moniky Bonávové o odkup části pozemku města. Pan tajemník nás se seznámí s tímhle, materiálem. Mám přečíst to, co tady dává do města? No, to bude trošku. Jo. Tak, tomu jste také dostali materiály, takže to poprosím pana tajemníka, aby nás s bodem seznámil a určitě dáme dám pan slovo i paní Bonávové, které je přítomné. Takže paní Elektroponálová nás požádala o části dvou městských pozemků, kde část pozemků další část pozemků, které žádají jako města. Žádost byla vyvěšena, o odkup se přihlásili s úřední desky další spolumajitelé toho bytového domu, komplexu domů dělnická 320/5, kteří z důvodu, že pod pozemkem vedou všechny možné sítě, které jsou tady popsány, mají o ten odkup zájem rovněž. Rada města se zabývala danou problematikou a usoudila, že jelikož se tam nachází sítě, mají domů poblíž jsou i sítě města, veřejné osvětlení, rozvadič elektrický, že takovýto pozemek není vhodný odkupu a měl by zůstat jako veřejný užívání jak městu, tak všem majitelům toho domu z důvodu prostě, že tam jsou sítě. Já bych se zeptal, pane tajemníku, padlo tady jméno paní Kručnové, paní Ponádové, kdo další tedy žádal
Další žádali všichni majitelé bytových jednotek toho domu, je asi 6. Pojďte si sednout, Tady jako, teď přišel pan Kubík, jestli jsem ho viděl, to je zástupce těch dalších žadatelů. Takže jim vedou písky. Žadatelé mají v materiále tu žádost jak vaší, tak tu žádost těch dalších majitelů. A já jsem se chtěla zeptat to, jestli je tam možný přímo vidět, kdo tam teda teď je, protože tam jsou třeba nájemci, co by tam nejsou ani ty majitelé. Vidíte. Jestli teda můžete uvíc přesně, kdo teda o to žádá. V tom záměru jsou tady podepsaní paní Kovandová, pan Mádlo, pan Pavluka, pan Kubík a paní Kubíková. To je to, co vidíme. Paní Kovandová, to je paní Kovandová. Je nevadí, může se přihlásit kdokoliv, to je celkem jedno. Takže hlásili se pouze ti, kteří tu mají nějaký vztah. No, my jsme tu nemovitost dcerou kupovali, tak jako, já bych chtěla vědět, že paní Kovandová vlastně jednu polovinu nemovitosti s panem Mádlo. A já jsem se teda ještě chtěla zeptat, já jsem tu nemovitost zase koupila v dobrém díru, že jsem hledala větší bydlení v Čepčicí. K tomu teda byl jako další list vlastnictví, byl ten přilehlý pozemek a ejhle, pak přišlo teda sem na městský úřad udání, že část toho pozemku není moje, aniž bych já to teda vlastně vůbec zkušila, když jsem promovitost kupovala. Jo. Takže jsem vlastně na vyzvání úřadu přišla sem, podala jsem vysvětlení, pak se řešilo další jednání přímo na místě. Tam byly vlastně zastupitelé, tři zastupitelé, kteří vlastně tam všechno projednali přede mnou a řekli, že nevidějí důvod, proč by se část pluh, pouze pluh, neprodal, že ten pozemek je pro ně bezvýznamný. Nikdo tam o žádných kabelech a o ničom, o nějakých břemenech nebo ničom nemluvil. Takže jsem na základě tohohle rozhodnutí zastupitelů udělala geometrický plán, který jsem se teda podala a podala s ním žádost. Zastupce města byl jsem tam já, pan tajemník, byl tam Bavili jsme se o tom, že v okamžiku, kdy jako nikdo jiný nebude mít zájem o to, nebudou tam sítě, takže není problém ten pozemek odprodat. To je pravda, že jsme říkali. Pak se tam teda řešilo, že tam existují ty sítě. To ale ne tam je přítomnosti, a zajímalo by mě, když teda vlastně ten dům tam stojí 8 let, že 8 let vůbec o ten pozemek nikdo nezajímá. Proč najednou teď se najednou oni tady jako derou a nerozumím ten smysl, na co ho jako teda potřebujou. Na co ho potřebuje, tam víc majitele, přihlásili se jenom majitele těch bytových jednotek, žádná třetí osoba, která není majitelem, aspoň části se nepřihlásila jako kupce a chceme ochránit investice, které jsme udělali my za vlastní peníze. Nic jiného tam není. Ty prostě tam budoval pan Budek a my jsme koupili celý ten bytový dům. Je tam optický kabel, jsou tam datové kabely, které jsme samozřejmě. A kde je teda nějaký doklad z toho, kde... Já bych ještě zastupitel může technickou poznámku, že tam nastala nějaká asi nepříjemná spolece pro paní Konálovou. Ale rozhodně to není vina města. Město prostě tam vlastní pozemky, město tam má nějaké sítě, může tam nějaké sítě vlastníci domů, včetně vás. Vy jste ten vlastní toho domů, takže město na tom, co se tam stalo, při nějaký zájemný projekt, je žádnou odpovědnost. Město samozřejmě může pozemek, který je nepotřebný, zcela nepotřebný prodat, nebo se může prodat. Nebo může prodat všem zájemcům, který to mají vztah, to samozřejmě se taky může. A byly teda dodaný k tomu nějaký teda podklady, když teda zrovna, že tam vede tady to, já jsem taky musela dodat návrh, aby teda mohla začít nějaký jednání. Je tam například veřejné osvětlení, který je vidět třeba. Plánky, dodal jste nějaký plánky?
Proč já bych mohl dodávat plánky? No tak když to vidíte, že tam vedou kabely, jestli jste dodal nějaký plán, aby teda rada mohla usoudit, jestli to tak je nebo ne? My ostatní majitele jsme žádali ve víru toho zanechání pokojného stavu situace. To znamená, že když někdo chce najednou z něčeho nic koupit naší rozhodnou skříň, nebo část naší rozhodní skříně, tak samozřejmě se musíme ozvat a musíme si ochránit svoje zájmy. Ta rozhodová skříně mimo pozemek. No teď ano, ale teď už to může být jinak. Můžu tedy, prosím vás, já bych si dovolil jenom shrnout tu situaci. Paní Lenka Unáhlová požádala odkup části pozemků v majetku města. Druhá skupina občanů se domnívá, že toto není rozumné, takovýto prodej, protože tam vedou nějaké sítě. Tak, jak jsme si my ověřili, nějaké sítě tam vedou, a to speciální datové kabely, pak tam je VOčko, veřejné osvětlení, a je tam na tom pozemku částečně zasahuje rozhledič elektrického osvětlení. Na to existuje, na tuto situaci existuje institut nebo právní opravy veřejného břemene. Pokud by bylo věcného břemene, ano, správně. Pokud by něco takového nastalo, jistě by se to neobešlo bez věcného břemene. Ale my můžeme v této situaci například předejít. A je na pouze zastupitelích města, kteří jsou zodpovědní za nakládání z velké města, aby rozhodli. Jestli byste spolu měli nějaký konflikt, nebo máte nějaký, tak to nám zatím nic, to nás neobjevuje. Zastupitelé pouze rozhodnou, jestli je v zájmu města 0,4 metru, 4 desetin metru krát 5 metrů prodat, s tím, že pokud by k takovému prodeji došlo, tak jistě my jako ti, kteří budeme tuto smlouvu sestavovat a podepisovat, tam vyhradíme věcné břemeno. Vlastně pan Nedvíž, když tam ještě byl a já jsem se ptala, jestli bude problém to světlo přendat, tak jsem jasně řekl, že na svoje náklady není problém, abych to světlo přendala o 2 metry dál. Tak teď teda asi připadá... Na celé situace přece vůbec nic nemění, nějaká první schůzka, které jsme neviděli, jakože tam jsou... Takže v cestě světlo je trošku rozdílný. Podstatné. Chtěl bych ještě říct jednu věc. Ta situace není nová v Lipčicích. Protože na veřejném prostranství parkuje obrovný počet automobilů, nemám spočítané. Pod těmito pozemky také jdou veřejné sítě. Ale nedošlo teda, to je precedens, prostě nedošlo zatím k tomu, že by si někdo nárokoval, že si odkoupí část veřejného pozemku. Takže my určitě v budoucnosti, když to dopadne, takže se to neprodá, samozřejmě nebráníme parkování vozidla, jestliže to z fyzikálně technických důvodů nepoškodí nějakou síť. A pro nás jako je to pouze otázka rozhodnutí, jestli poprvé začneme nakládat s majetkem města v této situaci. A prodáme se tady ještě tady v Lipčicích nějaký podobný pozemek? Ano, v Lipčicích nad Vltavou moje 14-letá zkušenost, že se město snaží celá plánovitě rozprodávat, když se rozhodne nevýznamné pozemky v řádu metrů čtvereční, jednotek metrů, nebo desítek metrů, pokud se na tom zastupitelstvo shodne. Dosud jsme neměli situaci, že by se bylo víc zájemců o odkup veřejného prostranství, kde by byly nějaké sítě. Já se osobně domnívám, jak jsem si to já ověřoval, že některé sítě jsou tam nelegální, tam nemají co dělat, ale jsou tam, to je specifika Lipčic, a některé sítě se dají ušetřit věcným břemenem. Ale v žádném případě jsme toto neřešili a já zastupit dali těch rozhodnutí. Já jenom jestli můžu teda, samozřejmě ty ostatní obyvatelé, to je skupu, stejně bychom se sem nevyšli, tak to chtějí, samozřejmě by se to prodávalo, tak to chtějí koupit za účelem teda zachování pokojného stavu, jak už jsem řekl, protože nevím, nebo nevědí ostatní, nebo nejsou informány, proč to někdo za jakého důvodu kupuje, když tam ty sítě jsou. Jaké je k tomu, k jakému účelu to bude? Pozemek související s tím stáním tam. Ale co tam má být? Někdo tam bude kopat, že se bavíme o sítí, nebo někdo tam bude něco dělat? Já nevím. Já se o tom nebyl informován. To se nikdo nebaví. No právě, proč ten pozemek někdo chce? Tam je součástí pozemku, který jsme koupili. Ten pozemek byl vytvořen, nebo patřil, když to stavěl pan Hudek.
Současným stavem je ten pozemek teda takový, že vlastně na část toho městského pozemku zastavuje to parkovací stání. Ano, tak to velmi ještě před dvěma lety, když jsem se tam nastěhovala, tak pan Kubík říkal, že vlastně součástí 5 bytových jednotek je to podmínka parkovací stání a že to parkovací stání je tady. Ano, kdy tam je? Tak, můžete tady na to místo užívat pro parkování? Prosím? Jestli to místo lze využívat, nebo jestli ho používáte pro parkování? Ano. Myslíte si, já za město říkám, že není problém, abyste samozřejmě nadále parkovala na pozemku, který je částečně v majetku města. Protože předtím domem není tolik místa, aby já všichni se vešli. Já to chápu, ale myslím si, že to místo, naše parkovací, když bude částečně bude parkovat na městském pozemku, tak jako parkují tady automobily na městských pozemcích, tak není problém, aby ta funkce a využití toho místa byla zachována tím, že tam budete parkovat svůj automobil. My s tím, pardon, ostatní taky nemáme problém. Nemáme s tím problém. No, já můžu říct na pana starostu, který tady měl takovou úvahu, že vlastně v životě nikdy jsme neprodali nikomu parkovací místo, protože parkovacích míst nedostatek lidí, všechna místa jsou veřejná. Dokonce jsme nikomu neprodali ani nevyhradili. Kromě invalidů, invalidům samozřejmě vyhrazujeme parkovací místo zdarma. A jinak jsme nikomu ani neprodali, ani nevyhradili, ani neprodali pozemek, který jsou tím parkovací, takže nedostali. Byl tady dotaz, jaké prodávám pozemky, ano, prodali jsme paní V v letkách pozemek, který je obklíčen soukromými zahradami, kde má jakýsi dům, nějakou si dům na slepice, kde město k tomu pozemku ani nemá přístup, takže tam nemá žádné sítě, to je pozemku prodávám. Takže kdybych si zase ještě já mohl dovolit, tak jak jsme diskutovali zastupitele za Liběra, shodli jsme se na tom, že situaci rozumíme, že by se jednalo o zcela nový případ, ale že v žádném případě nebudeme klást žádnou podmínku, ani nemáme právo klást podmínku, aby tam bylo zamezeno parkování. A vzhledem k tomu, že by nám vznikla situace, že by se i jiní přihlásili s podobnými nároky, tak jsme se zbavili o tom, že nepodpoříme tento projekt. Ale že souhlasíme s tím a pokud bude potřeba, ale domnívám se, že je nadbytečný vydávat nějaký speciální příběh, že tam paní Konáhlová může parkovat, nebo si tam někdo může o hodinu dřív postavit auto, ale to nemůžeme zabránit. No a to asi těžko, když tři čtvrtě toho pozemku je no, tam, tady tam, tam nebude stát, protože tady máte tři čtvrtě pozemku a čtvrtě nemáte. Asi tak nepůjde, že? Já jsem tady jenom chtěla říct, že je zajímavé to, že Barovi to panu Kubíkovi nevadilo, že tam stojí a najednou teda přišlo udání, nevím teda jestli od něj nebo od někoho jiného, že je tam teda ta nudle, kterou tak ne, jako, mě všichni potřebujete. Pani Polávová, musíme se držet přesně programu jednání, to znamená, my nemůžeme zabřehnout do sekundární neskor. My rozhodujeme o tom, zdali se prodá nebo neprodá obecní majetek. Nás to mrzí, že ten nesouhlas tady je, ale nemůžeme to vyslovit. Ale je zvláštní, že teda vlastně celou dobu, co tam ten pozemek byl, si tam parkoval ty, pak jsem tam přišla já, omezili jste si moje místo před barákem, i když jste nebrali vůbec respekt, že se stěhuju, že tam něco buduju, jeli jste si tam pořád to svoje, jo, a když jsem se k tomu řekla, že tam potřebuji dělat žaluzie a něco, tak najednou všichni o to máte zájem. Tak, já si dovolím dokončit tuhle diskuzi teda tady k tomu bodu a přistoupíme tedy k hlasování o usnesení číslo 5, jestli někdo ze zastupitelů tomu ještě nemá nějakou připomínku, nemá. Takže já přečtu usnesení číslo 5, tady mi trošičku překvapuje ta podmínka, že nesouhlasí a nesouhlasí, když. Tak, přistoupíme pozorně usnesení číslo 5/13. Zastupitelstvo města nesouhlasí s odprodejem části pozemku města parcelu číslo 144/1 a 143/1 vše v katastrálním území Lebky na celkové výměře 5 metrů čtverečních žádnému ze žadatelů a pozemek vzhledem k umístění mnoha sítí ponechá jako veřejný v majetku města. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení, který znamená neodprodání toho pozemku? 8. Kdo je proti? Nikdo. A kdo se zdržel? 5, 6. Tak máme. Takže 7 bylo. 7. Takže nebylo 3 jako žádné. Kvot je až 4.
bylo přijato usnesení, to znamená neprodá se. Tak, bod číslo 6, architektonická soutěž. Tak, díky na shledanou. Na shledanou. Za mě tak, obsahem bodu číslo 6 je už velice dlouho řešená architektonická soutěž, která se týká tedy soutěže, která je zaměřená na výstavbu nového městského domu, rekonstrukci nebo adaptaci městského úřadu a revitalizaci křižovatky mezi dvěma budovami. Téma architektonické soutěže se projednávalo, myslím, hodně dlouho, bylo obsahem několika zastupitelstev i výboru rozvoje města. A vy jste v materiály pro dnešní zastupitelstvo tedy dostali podmínky, vlastně zadání teda té architektonické soutěže, která se schválila od těch předchozích zastupitelstev a věřím, že se nám podaří to dnešní zastupitelství schválit. Co se událo od těch předchozích zastupitelstev a jaký problém vlastně vyvstal v rámci této architektonické soutěže? Problematické jsou vlastnické vztahy části budovy městského úřadu, kde vlastně ten sál, kde je dneska knihovna, je ve vlastnictví soukromých osob, jak žijících, tak nežijících, a nejsou tam tedy vypořádané majetkové vztahy, když tu vodu, která vlastně dlouhodobě využívá stavební úřad. Městský úřad a částečně stavební úřad. Tohle to bylo předmětem nějaké diskuze, jestli na základě tohoto faktu omezit tu architektonickou soutěž buď na jenom třeba objekt toho městského domu na druhé straně křižovatky, nebo to omezit na městský dům na druhé straně křižovatky a adaptaci pouze části městského úřadu, nebo tu soutěž ponechat nakonec v tom dosahu, jaký byl původně zamýšlený, to znamená i s adaptací městského úřadu části budovy, která vlastně nepatří městu. Ta záležitost byla projednávána jak s firmou, která nám připravuje tu architektonickou soutěž, s firmou MOVA, tak s městským architektem. Byly vzneseny dotazy na katastr nemovitostí, co vlastně bylo vůbec důvodem toho, že ta část budovy, když vlastně ten budovní projekt město získávalo, takže vlastně nedošlo k zápisu té budovy do pozemku do majetku města. A jaké jsou možná řešení vypořádání těch majetkových vztahů. To, že budova nikdy nepřešla do majetku města, je z toho důvodu, že ta budova vlastně nikdy ani nebyla zapsána do katastru nemovitostí, když byla dokončena někdy ještě před první světovou válkou, tak nikdy se prostě do katastru nebyla zapsána. A ten pozemek, na kterém vlastně ta budova stojí při té směně, kdy město získalo tento objekt, tak prostě nebylo to součástí té smlouvy. Takže to je ten důvod. Majetkové vypořádání do budoucna je nějakým způsobem možné, když to bude běh na dlouhou trať a bude trvat bezpochyby několik let. Jak už jsem říkal, jsou tam vlastně v rámci katastru nemovitostí tři spoluvlastníci pod tou budovou, jedna spoluvlastnice, která vlastně dá dlouhodobě v té budově žijící a jsou s ní vedeny jednání o možnosti odkupu toho pozemku, a pak jsou tam dvě osoby, které nežijí a v současné době se vedou právníků, dělá příslušné kroky, možnost naležení dědiců a v případě nenalezení a neexistenci dědiců. Odkupujeme těchto pozemků nebo tohoto spoluvlastnického podílu na stát a potom následně třeba odkup pro město. Ale je to záležitost, která je dlouhá. Nicméně dle názoru organizátora té architektonické soutěže nic nebrání k tomu, aby ta architektonická soutěž proběhla na celou tu budovu a až v těch dalších fázích mohlo dojít k vyřazení v případě, že by se nepodařilo v dlouhodobě vypořádat ty majetkové vztahy k vypuštění této části a částečně změny vlastně toho projektu. Takže by nám to nějak nemělo zabránit postupu a vyhlášení té architektonické soutěže. Chápu, že je tady vnešená připomínka, která mění pravděpodobně, možná i třeba částečně výsledek té soutěže, že byla taková idea, že by potom společenský sál
mohl vzniknout jak v té nové budově, nebo alternativně i v místě toho starého sálu. A tohle nám tedy tu soutěž orientuje tím směrem, že by ten nový sál vznikl vlastně v tom novém městském domě. Zazněla tady od paní Baleškové nějaké připomínky ohledně novinek, které se udály ze stran připomínek členů komise. My bychom si měli především uvědomit to, že máme doložku regulérnosti té soutěže od České architektonické komory už z června letošního roku. A ty připomínky, které byly dnes zaslány, se týkají nějakých detailů, které se mohou vyřešit potom později v rámci řešení toho projektu a toho vlastní podpisu smlouvy s tím vítězem. A v rámci toho se potom dají vypořádat tyhle připomínky, které dnes byly vzneseny, což jsem si ověřil jak s organizátorem té soutěže, tak i s panem architektem Okočenským. Tak. Takže otvírám diskuzi k tomuto tématu. Jenom si chci ujasnit, ten jde o pozemek, anebo o budovu, i o budovu stojící na tom pozemku? Já už ho pohledu. Bohužel tím, že ta budova není zapsaná na tom pozemku, tak je i u tom budovu. Tady na to rozhodnutí soudu, že paní Marcelíková dostává z roku 19, tam rozhodnutí dostává pozemek, všichni stále a konkrétně jmenováno jsou rozhodnutí budova budovy. Takže to, co prostě není zapsáno, je zmena. Jenom na okraji, co uděláme v okamžiku, kdy ta dáma po nás bude požadovat ušlej nájem. S tou dámou jednáme, dohodli jsme se, že touto cestou nebudeme, budeme cestou smíru dohody, jakože v jedné části už jsme toho smíru dohody dosáhli směrou pozemku letu, když jsme měli utěžili 60 korun a polovinu tady domů správce, tak to byl výhodný obchod. S tou dámou nebo s tou dámou? S tou samou dámou, že to nebyla správce, který je tím zapsán, a v té pozemek prostě větší části toho domu správce byl taky jiný. Změnili jsme to, bylo to zastupitelstvo za dva bezcenné pozemky v Letka za před zahrádku jejího domu. Takže to ještě jako brala tak jako solidně, že ten dům si opravdu musím vysvětlit, že si to postavili sami ty bývalí nájemníci, co tady byli, jak to respektovala a nehrála na to, že přestože má taky rozhodnutí soudu, že ty budovy jsou jiné. To jsme nakonec dostali ještě 60. A tady samozřejmě už tak jako to není, že jo, protože je to opravdu součástí té stavby, akorát smlouva pro nás je, že když se dělá těch 50 let ta směna, tak tam byly rozdělené parcely. Kdyby ta parcela jednotná nebylo co řešit, ale tam byla prostě parcela zvlášť, zapomněli na tu parcelu a ještě ta budova nebyla rozdělená. Když se to stalo, že zapomněli jíst, která tu parcelu už dali směry s tím dárným velká spokojení. Nicméně paní Marcelíková jednání s ní trošku se vrátě byla nebovolená, protože teďka opět se nastartovali a měla tady včera znalce, ten svůj majetek de facto. A tam bude celkem problém, že je ochotná nám to prodat, kdyby už jen tu polovinu toho majetku, že jo, ne samozřejmě celou polovinu majetku. Bude otázka ovšem nějakou přistupnit cenu, protože jestli se udá normální znalecký odhad, tak tam se budeme muset ještě nebudeme se trvat na tom, že bude ještě odhad tržní, protože v tuhle případě ten tržní odhad v podstatě sráží tu cenu. Protože za prvé je to jenom polovina, druhá polovina je těžko dohledatelná, když jako už bylo podáno návrh soudu na obnovení toho dědictví. Ale aby to zdárně pro nás dopadlo, po tom jednání se státem, s úřadem pro věci majetku, tak bychom měli mít koupené už tu první budu. Pak může ten stát nám to za nějaký 20 korun koupit a to je třeba do dražby, jak stát je to koupit si tak bylo, to jsem odbočil. To znamená, že my ovšem budeme chtít odhad tržní, protože ta tržní hodnota tím, že je jenom polovina, to je jasná. A tím, že ta budova nemá vlastně žádné přístupy, když tady zamkneme, tak možná by si mohli probůrat do ulice podle svoje sítě, tak ta cena podstatně bude snížená oproti nějaké ceně, kterou počítáme. Kolik je dám? Kolik je dám? To jsem nečekal, že? Tak musím. Asi jako, ne? No ne, tak ta její kooperace bude fungovat do té doby, než ji někdo poradí, že? A tak jako mám s manželem jednají, ale to zatím ty jednání jsou docela slušná, protože jako jako nevím, co se ohrat se, ale pak je můžeme najít nějaký kontrolis, pohle jsme by chtěla nějakou parcelu stavení, že jo, nebudu žádnou hotovou parcelu. Pak nejlepší by bylo nebůrat ty baráky a zbůrat to. No, tak
že ta situace je složitá, ale má to cestu. Pak, když koupíme tu polovinu, máme už 50% vyřešeno a máme nastartovat s tím státem, protože by to bylo celé. Já teda tu situaci vidím tak, že za tohoto stavu věcí se pouštět do architektonické soutěže, kdy tato záležitost silně limituje ten způsob, jak to bude vypadat, úplně limituje teda tu záležitost, že by to bylo opačně, to znamená, že tam by byl úřad a tady by byl spolkový dům, tak já bych teda vyčkal toho, až se tyto ty věci vyjasní. Tak, jestli má někdo další kromě nějaké připomínky? Já teda bych asi objasnila to, proč jsme na začátku navrhovali odvést toho jednání zastupitelstva, bylo to taky toto dneska soutěže staženo. Protože na několika jednání, jak jste se zmiňovala, že to bylo předjednáváno, byla udělána dohoda, která byla řečena, byl to návrh z naší strany, který nějak poté, co se řeklo, že bude zahrnout i pozemek, který je odpřednohnal, tak dává prostou logiku, že se nepředvětěnovává to, že se má rekonstruovat úřad na úřad. Místo těch dvou domů, které jsou vyčené vyvolenci, se má postavit nový městský dům. Já jsem navrhovala s ohledem na to, že tato budova bývala hotelem, bývala tady hospoda se sálem, aby se architektům dala možnost právě přibližně původní využití tohoto objektu v novém stylu. To znamená nepředdefinovávat zadání to, že se staví novostavba městského domu a rekonstruuje se úřad, aby se to všechno zobraznilo a nechala se tam na volnost. To znamená, aby se úvodu zadání, soutěžního zadání nevypisovalo, že městský dům má být na těch a těch pozemcích. Budova městského úřadu, že má být na těch a těch pozemcích, že se jedná o rekonstrukci městského úřadu a o novou stavbu městského domu. Takže to je ten důvod, proč nesouhlasíme s tím zadáním, protože je to porušení dohody, která tady byla předjednána. Já bych se zeptal paní Peleškové, protože vůbec to téma neotevřela včera na výboru do svého města. Že jsme asi vyskonickou soutěž neměli na programu. Na program, když je to tak aktuální téma, viděla jste, že jsme... Já jsem nevěděla, že to bude na zastupitelstvu. Ne. Nebylo v programu zastupitelstvu. Když jsem psala program jednání výboru rozvoje, nevěděla jsem, že... Ten se nedá zvolit. Ale nechte to. Já to nenechám, to se na mě nezlobte. Ale když víte, že na zastupitelstvu budeme projednávat tuhle tu záležitost, tak potom nerozumím tomu, proč jste věc architektonické soutěže nezařadila na výbor rozvoje města. Výbor rozvoje města se takovým jednáním stává absolutně nefunkční orgán, který je úplně k ničemu. To je stejné, jako že já jsem na výbor rozvoje města vyžádala podklady, které jsem nedostala. Stejně jako jsem vyžádala chodní na náměstí Svobody, do dneška jsem nedostala a zřejmě ho asi nedostanu. Výbor rozvoje města není partnerem při projednávání územního plánu. Tak nevím, o čem tady mluvíte. Pan starosta vydržel na jednání výboru rozvoje do 6 hodin, to znamená 3 hodiny, tak s tím bych potom projednávala, když nemáte všichni čas vydržet na jednání výboru. Měli jsme tam 4 hodiny. Myslím, že zbytek výboru rozvoje města tam byl do samého konce. A věc architektonické soutěže, která se teď má projednávat na zastupitelstvu, se tam klidně mohla otevřít, jestliže jste věděla, že budete mít tyhle připomínky. Měla se sejít komise, měly se projednávat připomínky, měli jsme se ještě sejít mimo výbor, pokud já vím, to jednání bylo zrušeno. Najednou jsme na zastupitelstvo dostali nějaké podklady, které neodpovídají tomu, co bylo předjednáno. Co po mně chcete? Výbor rozvoje má být arbitr toho, že vy porušujete dohody a nepíšete do zadání architektonické soutěže to, co bylo dohodnuto? Nepíšeme, protože víte, jaká je situace s tím majetkem. Z tohoto důvodu se měnily ty podmínky. Ten materiál, dobře, to máte o týden, tak máte samozřejmě právo na to si ho přečíst dneska od 5 do 6 hodin a nemůžete na to reagovat. To právo vám neubírá. Ale myslím si, že jste tady ty připomínky za a mohli být projednány na výboru rozvoje města. To je
tomu tématu za mě vlastně. Vy jste věděli, že se podmínky změnily proti tomu, co bylo předjednáno. Mohli jste na to férově upozornit. A sami jste měli požádat výbor rozvoje města, aby to projednal. Přesně. Sami jste to neudělali. Přesně. Takže nespalujte to na mě, že já jsem to nezařadila do programu jednání. Program jednání, Petře, promiň, jsem posílala před měsícem. Ani jeden jste se k tomu nevyjádřili, takže nespalujte to na mě. Budu. Dodali jste podklady pro jednání zastupitelstva města, tudíž se to projednává na zastupitelstvu města. Ale to podstatné, co chci říct, je to, že se tady projevuje zase jenom to, jakým způsobem vy máte tendenci jednat. To znamená, všechny jednání uzavírat do kanceláří a do uzavřených skupin, pokud možno do skupin, když máte převahu. My tyto věci chceme projednávat na zastupitelstvu prostě proto, že zastupitelstvo je veřejné a že se může přijít veřejnost. A to je něco, co je pro mě jedním z hlavních důvodů, proč tyto věci neustále chceme projednávat na zastupitelstvu města a ne na nějakém výboru, kde pak nakonec stejně zapřete, co se dohodlo a napíšete to jinak, než to bylo dohodnuto. Takže to je za mě. Aby si, co bylo dohodnuto, dělá paní Změnika, aby si výbor rozvoje města. Vy si teda myslíte, že nemá smysl jako jednat výbor rozvoje města? Já už si to myslím taky. Že to nemá význam. Jestliže ty Petře tady obvinuješ, jakým my způsobem jednáme, tak já říkám, ty se taky projevujete tím, jak jednáte. Vždycky, minutu před zastupitelstvem řekne, strašně by jsme rádi, ale teď to teda zrovna. Já jsem se projevuje. Já se s tím dělám, aby... Soutěž je koncipovaná, že může dojít k etapizaci vlastní realizace. Já už.
Etapy jsou vždycky volné. A ještě se zasmějeme. Jedna etapa není volná, protože tato budova je zatížena nějakým problematickým stavem v rámci vlastnických vztahů. Výborně. Můžeme ty etapy 1, 2, 3 různě teda dělat. Můžeme udělat první křižovatku, druhý dáme to naproti, třetí třeba tohle stav. Ano, my si můžeme v etapě číslo 1 zrekonstruovat křižovatku, v etapě 2 si tady můžeme postavit městský úřad. Ano. A tady můžeme 5 let nebo 10 let čekat na to, jestli se tady postavíme spolkový dům. Přesně. Nebo městský dům. Přesně. Ale myslím si, že je mnohem účelnější, myslím si, že nás ani tak netíží nedostatek prostoru v městském úřadě. Ale víc nás tíží to, že nemáme společenské prostory a spolkové prostory. Proto si myslím, že tohle řešení. Známá písnička, říkáte, pět let budeme čekat na to, než se teda tady postavíme na tomhle místě spolkové prostory. Jednání jsou, paní, bude to pět let. Já udělám dobrý zítek. Takže ho paní jedná, jsou dvě věci. Jedná si paní a potom to řešení, který je delší, je to zastávek. Já se ho teda jedná, že znova opakuju, že ta situace je taková, že pokud si to odhlasujete a vezmete si na zodpovědnost, že uspořádáte za této situace soutěž a dáte do toho nějaký peníze, tak to bude vaše zodpovědnost. Přesně tak. Můžu mi dělat otázku? Pracovní jednání zastupitelstva byl tady krásně zvolený, je to tak? Ano. Bylo jasně od ní řečeno, že je velice důležité, aby ta aktivistická soutěž byla schválena velkým počtem hlasů zastupitelů, ne prostor protlačenou většinou 8+1. Protože to záležitost, která se bude prolínat několika obdobími zastupitelskými volebními. A nepůsobí to pro ty aktivity nebo vůbec nějak jako případně něco zatlačí prostou silou. My jsme tam vznesli právě ty požadavky, že to zadání je strašně úzce specifikovaný, že by se mělo otevřít a že kvůli tomu se ta architektonická soutěž dělá, aby se to nechalo na návrhu toho architekta, jak to vidí. Když tady máme dva prostory proti sobě v hrozných křižovatky, kam je vhodný umístit spolkový dům nebo nějaký sál a kam je vhodný umístit městský úřad, ať už má být nový nebo ať už má být rekonstruovaný ten dům. Ale v té soutěži je to teď znemožněno. Je tam přesně specifikováno, že městský nový spolkový dům bude vybudován místo dvou domů číslo 77-81, který se spoužou v demolici a že městský úřad bude zrekonstruován na tomto místě, kde teď stojí. Takhle je to tam přesně daný a ty architekti tím pádem nemají vůbec žádnou volnou ruku vymyslet něco jiného podle svého přesvědčení. Souhlas, moment, souhlas, je ten stav, teda skutečně takový. Máte pravdu v tom, že pan Kovačevič říkal, že je ideální, když se to prostě prohlasuje nějakým širokým souhlasem. S tím sám taky souhlasím. A všichni souhlasili s tou situací, že teda když se rozvolení hlavně podmínky na situaci, kdy se nebude uzavírat takhle striktně daný řešení, že tam bude stát spolkový dům a tady městský úřad, jestli nikdo nemá problém a že je šance to prohlasovat zastupitelstvu většinou ne tou prostou silovou, ale... Objevila situace těžkostí s vypořádáním majetkových stavů, který výrazným způsobem ovlivňuje možnost realizace toho, co jsme si původně představili. Což je důvod odložení soutěže. Což je, dle tvého názoru, důvod odložení soutěže. Můj názor je, že to je důvod přeformulování té soutěže a pozměnění té soutěže. Chápu, že v tomhle tom se obávám se, že to bude jak vystřelí, dvě strany prostě liší. Ano. A zatímco my chceme, aby ty architekti dodali pokud možno co nejkvalitnější a nejoptimálnější řešení, tak vy trváním na tom, že to musí proběhnout okamžitě, tak vlastně je rovnou omezujete na řešení. Chceme, aby dodali řešení kvalitního špatného lidského. Já jsem můžu jenom dodat, pane Koníčku, že říkáte, že ten majetkový problém brání v tom, aby ta soutěž byla vyhlášena otevřeně. Je to tak? Proto se v té... Aby tam byla větší variabilita v tom zadání. V tom zadání jste to takhle už jste specifikovali. Tak teda Koníčka tady jasně řekla, že to je jenom pár zástupný problém, že to tak není, že to, ten majetkový problém nebrání tomu, aby se ta soutěž vyhlásila. V té podobě bylo dovoleno na pracovním jednání. To vyhlášení v této podobě, když to bylo,
bude navržený teda ta spolková část se sálem v téhle té části, bude znamenat, že žádný sál se spolkovou činností mnoho let nezrealizujeme. Ale to je nemůžete vidět, že bude navržena v této části. To je věcí ty architektonické soutěže. Já mám pravdu, ale pustím si na to rizika, že to tam někdo navrhne, a pak to nebude vlastně nepoužít. Já mám konstruktivní návrh. Tak nechme ty architekty udělat obě dvě varianty a podle toho, jak v danou situaci budeme mít situaci s těma pozemkama nebo s těma stavbama, tak můžeme zvolit variantu, která se nám bude lépe hodit. Možná pan tajemník do té doby s dotyčnou dámou vyjedná tu úžasnou dohodu. Já si myslím, že je možnost udělat tři varianty. Celý tady ten dům, ten do toho nedávat nebo jenom část. Vyhlásili jsme tři architektonické soutěže, budeme mít tři vítězní návrhy a ještě spoustu další. Chceš říct, že to budou vyhozené peníze? Já připomínám ty peníze, které se vyhodily za architektonické návrhy na náplatku, která byla hotová a nikdy se nezrealizovala. Dobře. Tak, budeme pokračovat v té diskuzi, jestli to má ještě někdo nějakou připomínku a komentář. Já jsem se chtěla zeptat, usuzujete, že majetkové vypořádání bude 25 let. Já tedy mám nějaké osobní zkušenosti v této oblasti a v poslední době pro dědění majetku v minulosti není zase tak časově nákladné. Nevím, kdo vám říct, že to má 25 let. Říkal jste to tady, pane tajemníku, a tak když jste řekl už jako jistotu, že teda budete jednat ze státem, tak z čeho usuzujete, že některý z těch dědiců, nebo že ty dědici, nebo ty zemřelí nebudou mít dědice a že bude vlastně ten stát? Zaprvé, že když jsem neřekl 5 let, to tak takový argument prostě nikde se ani můj právník, co nám to dál neřekl, že by to trvalo 5 let. No, ale tady to padlo. Někde to padlo. To jsem dodal. Co se týče paní Marcelíkovi, pokud se dohodne na nějaké přijatelné ceně a pokud se mu tady prosím, že odsouhlasíte, můžeme mít do konce roku úplně polovinu majetku. To chápu. To je teorie, to je pouze teorie. No, a tady jde zbývající. Co se týče toho zbytku, tak jsem informoval, že právník už podal soudu prostě na odevřený dědictví po dvou zemřených osobách, které v podstatě se ukazovalo celou dobu, že nemají potomky. A jak bude rychlý soud, nevíme. A potom teda, pokud by ten soud byl rychlý a přešlo to na stát, bude se netroufám moc odhadnout. A z čeho usuzujete, že to přejde na stát? Můžou mít dědice, že jo? Pokud nebudou mít dědice, jsem říkal, jo. Ale zatím se ty dědicové neobjevily, protože ty soudy tady probíhaly a celá ta záležitost se vlastně podržela proto, že maminka paní Marcelíkové byla znechucena soudem z roku 95, tuším, kdy prohráli soud s městem a málem jsme přišli do tu budovu, taky do tuhle budovu, takže prostě nechtěla dál se to odbírat, ty věci a soudnice. Až teprve paní Marcelíkové zemřela, přišlo to paní Marcelíkovou, tak ta začala teprve obnovila to řízení, kde vlastně výsledkem byla, že má polovinu těch majetků, polovinu to vyřešila, polovina je tady. A ty ostatní dámy, ty se ukazuje prostě právě už podnikl nějaké průzkumy, že by neměli mít žádné dědice, ale je to je z toho soudního řízení, jestli ten soud je to. Netroufám si pod tom, ne, já jsem neříkal, že to představte si, že by to bylo vaše soukromí, tak že byste za situace, kdy máte vlastní barák, nebo barák, který užíváte a chcete ho zrekonstruovat a teď najednou zjistíte, že vlastně vám nepatří, že patří nějaký paní, tak se hrnete do toho, abyste začali to rekonstruovat. Tak to je selský rozum, který by se měl použít. Já jsem jenom chtěla, že jsem můžu jenom vyšičku, že připomenu, že vlastně na rekonstruovat nejde sál. Sál. Kde se dohledáme, jako nemůžeme čekat jako zase nějak extra dlouho na to, až jako vypořádat. My jsme všichni tady absolvovali v poslední době kolečko se Sokolem. Sokol nás všechny oslovuje, se všema se jedná, jak to teda bude žalou a tak dále a tak dále. Je to tam poměrně daleko všechno. Co já vím, tak z vaší strany tam padly nějaké přísliby, my jsme řekli, že tomu bránit nebudeme a že jsme taky pro, tam je sál, který od jak živa byl používaný na
společenské účely a Sokol se nebrání tomu, aby v okamžiku, kdy vznikne ta hala, tak se používal tenhle ten sál na ty účely. Já bych tuhletu neustálou mantru toho, že se lidi nemají kde scházet, tak bych chtěl, kdyby se to podpořilo rozkladem, kolik akcí se kde pořádalo a kolik tam bylo lidí. Já tu mám teda velký pochybnost. Takže ty vlastně říkáš, že se nedostali žádný. Ten sál může samozřejmě vydohaně podpořit nějakou akčnost a nějakou činnost tady, ale jsem pro to, aby se nedělala architektonická soutěž v okamžiku, kdy mám majetkový problém. Za situace, kdy se budou budovat takhle náročné stavby, které to město ovlivní a budou tady stát dalších 50 let, že horizont nějakých 3 let je opravdu jako dost malý na to, aby se museli dělat nějaké ukvapené rozhodnutí a vytvářela se tady časová tíseň, že město nemá sál, kde se můžou scházet lidi a kvůli tomu se to všechno žene i to rozhodnutí. Mně to přijde, jak by se říkalo. Když ono ten sál jsme chtěli vlastně tady a teď tady nebude a bude tam na tom blbým místě. Ne, ale přece je to řešení tam, jako může být správný. Vy jste přece celý předpokládáte, že to řešení tam, na té druhé straně, může být správný pro ten sál. Ale teď říkáte, že jedním to, že tady uložíme ten sál dávka nebo se, tak ta soutěž bude špatná, bude nekvalitní a přinese nám špatný výsledek. Tomu já teda příliš nerozumím. Názor, tak já osobně nejsem přesvědčená o tom, že na tom potěžím rohu je to nejlepší místo pro sál. Protože obecně tahle pozadě je větší než na ten hodin dvou domech. Ten sál tady historicky nějaký je a využíval se. Já jsem to právě chtěla na těch odborných architektů, jak to vidět, jsme to zkušenosti s tím. Tak já se s tím dělala. Já jsem se potěžím, že tady se před 3-4 rokama udělal už hotový projekt z studia ateliéru Foglarový, který by třeba mě i zajímalo, kolik vlastně stál peněz, to už město jednou zaplatilo. A jenom díky tady ty hotové věci se to neustále tlačí do tamtoho rohu, že to jiná varianta neexistuje, protože městský dům se prostě namaloval jedním studiem tam a už prostě není nikdo schopen dohlédnout na nějaké jiné varianty. Proto se tlačila ta architektonická soutěž, aby na to pohlídl někdo úplně nezainteresovaný tady lepčickými nějakými... Jestli dáváš pozor, já vždycky říkám něco jiného, jestli to tam nevidíš. Já jsem chtěl historicky jako na to pohlednout, ale ta vesnice a nic jiného to není. Tak od roku 1930 má stále 3000 obyvatel plus minus 100. Celou tu dobu se veškerá společenská činnost odehrávala v sále na Černý hoře, jestli to někdo z vás. Někdo z vás pamatuje, ten sál je zhruba tak velký jako ten. Tak to je to nový, co jsem do toho chtěl mít. Podle mě celá ta idea toho spolkovýho domu je takový podnikový návrh, který má tady vybudovat něco, co bude pomníkem jedné zastupitelské generace a pokud možno utratit za tuto akci všechny peníze z rezervy, které to vlastně mají. Nebojte. My to sníme potom. Jen co skončíme, tak to sníme. Pojďte, s tebou tušovalo šápnu. Tak, má k tomu ještě někdo tady připomínku? Myslím, že nemá. A jdu pryč. Já jsem nechtěla nic, jenom jsem vás chtěla slyšet, co tady kecáte. Výborně. Trošku zábavy. Zasmíjeme se. To někdy jo. Bože. Všude se zasměje člověk. Tam kvůli čílu, tak se tam někdo hodnou. Ale vás se jako slouchal, to je teda možná. To opravdu. Mějte se na to. Pokudíte to sníst. Stavíme na to.
omlouvám se. Já přečtu tedy návrh usnesení. Návrh usnesení zní, že zastupitelstvo města schvaluje zadání a soutěžní podmínky architektonické soutěže 3 v 1 pro Lipčice nad Vltavou. Tak, teď tedy, jak to se chápu, bude protinávrh. My navrhujeme. Zastupitelstvo města bere na vědomí předložené zadání a soutěžní podmínky architektonické soutěže 3 v 1 pro Lipčice nad Vltavou. Za A. Za B. Zastupitelstvo města ukládá radě města zajistit dopracování zadání a soutěžních podmínek této architektonické soutěže tak, aby bylo možné navrhnout projekt novostavby městského úřadu na pozemcích, já nemám tady nějaká neznajdy čísla, a rekonstrukci objektu ČP 90 na pozemcích pro měst, zase napíšeme ty čísla pro městský dům. Já jsem to nestihla dozvědět, jsem se vám. Tak, takže to byl konec toho protinávrhu. Takže ten nám prosím pošlete, vzhledem k elektronické podobě. Takže já nyní teda nechám hlasovat o protinávrhu paní inženýrky Peleškové. Bude ještě další protinávrh? Ne. Bude jenom tento, dobře. Takže kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu? Pět. Kdo je proti? Proti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kdo se zdržel? Tak nyní budeme hlasovat o ten původní návrh usnesení, to znamená zastupitelstvo města schvaluje zadání a soutěžní podmínky architektonické soutěže 3 v 1 do Lipčice nad Vltavou, kde pro přijetí tohoto usnesení. Kde proti tomuto usnesení? A nikdo se tím pádem nezdržel. Tak. Přistoupíme k bodu číslo 7 a bod číslo 7 je koupě pozemku od římskokatolické církve. Zase poprosím pana tajemníka, aby nám to vysvětlil. Takže panu starostovi se podařilo dnešními jednáními s arcibiskupstvím dojednat koupě pozemku, který je jeden pozemek hřbitové, druhý pozemek je taková hrdla jako pohřbitové. Ten první pozemek je zbyt pohřbitová. Minulosti už jsme od církve koupili starovládící a tímto bychom celé to území toho katolického kultura měli nestavit. Teta stráň mezi paní Švarcovou a naším pozemkem. Samozřejmě, že tu stráň si spíš dala asi církve jako podmínku k tomu, aby nám dodali takže už bylo to tomu absolutně nepozumět. No, ještě řekl, že bohužel tam existenci té strany a těch náletů vzniká problém. Takže my bychom, církev by se měla starat o svém léčit, nestará se. A tak jsme v rámci těch obchodních manipulací souhlasili s tím, že si to stále vezmeme, že se nebudeme starat. Takže jestliže k tomu tady není žádná další debata, tak přečtu usnesení číslo 7. Zastupitelstvo města souhlasí s koupí pozemků parcelní číslo 158 o výměře 214 m² ostatní plocha, jiná plocha a 164 o výměře 67 m² ostatní plocha, ostatní komunikace, vše v katastrálním území Lipčice nad Vltavou od římskokatolické farnosti Roztoky, adresa náměstí 5. května 102 Roztoky za cenu 40 000 korun. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 13. Nikdo tedy není proti a nikdo se nezdržel. Nyní bod číslo 8 poprosím zase Zuzku Bělohradskou, nebo se to týká zprávy finančního výboru a také volby člena výboru. Takže já bych se jako vás chtěla předpojit poděkování panu Vládovi Urbánkovi, protože on toho, že tady seděl toho, že to nastupitel, tak byl dvouletým členem a předsedou finančního výboru, který věnoval spoustu času a odvedl výbornou práci. Jednání finančního výboru, který minulý týden proběhlo už ve dvě účasti. A kromě těch bodů, kterých jsem dneska již referovala, tak jsme věnovali zvláštní pozornost vývoji příjmů. Všichni jste dostali k
dispozici tabulku daňových příjmů, které je patrné, že daňové příjmy dosáhly svého maxima v březnu tohoto roku a té doby klesají až na minus 1% a pokles 1% v měsíci srpnu. V absolutní částce se za období leden až srpen ten pokles rovná minus 3,485 tisíc, jak uváděla. Nicméně, když jsme dostali jednorázový příspěvek, který v tuto částku přesahuje, tak se tak bilance nedopustíme na tímto období. Je třeba 842 tisíc korun. Tolik řeč aktuálních čísel z dosávadního vývoje a z předpokládaného vývoje lze předpokládat, že příjmy nebylo naplněny ani ve zbývajících měsících roku. Nicméně 4 měsíce před koncem se nacházíme v situaci rozpočtového přebytku. Dále jsem informovala finanční výbor o tom, že rada města rozhodla o provedení externí kontroly o provedení základní škole. Byla jsem pověřena tím, že to organizuji. Mohu vás informovat, že společně s panem Tůvolem vytipovali 6 auditorských firm, které byly odesílány do hlavičku města. Z těchto odeslaných firm 3 odpověděli uzvali cenovou nabídku, 2 sdělili, že se účastnit nehodlají a na jeho odpověď ještě čekáme. Ty nabídky by měly být vyhodnoceny do konce září a ten audit by měl proběhnout následně měsící příjmy a listopadu. Takže do konce roku bychom měli mít výsledek toho auditu. To je zhruba asi. Můžeme se zeptat, jaký cenový prospěch ty kolegy nabídky? Ty cenové nabídky budou mluvit bez daně, jedná se od 20 tisíc za jeden rok, za kontrolu jednoho roku v podařené škole, až do 40 tisíc na jeden rok, bez daně. A my žádáme kolik? Prosím? My žádáme kolik? Žádáme kontrolu od roku 2017, po poslední 4. Jo, to co lze požadovat eventuálně. No, to bylo jiné. Můžu se zeptat, kolik se nekontroluje celé to období, co paní ředitelka působila ve funkci ředitelky neoprávněně vlastně vedle toho, že nekontroluje? My jsme to zvažovali, nicméně za prvý je to i otázka těch financí, nebo to žádná normální záležitost, ale a pak dalším důvodem bylo, že vlastně ta hospodaření té školy víceméně kontinuálně podléhá kontrolám. Ta účetnictví školy spravuje profesionální firma, tam se nepředpokládá, že by se asi k nějakému formálnímu pochybení došlo. A i vlastně ze strany obce, ze strany finančního výboru, tam probíhají každoroční, samozřejmě, můžeme říct, že jsou to také poměrně jako kvalitní kontroly, ale ten důvod byl asi takový. Čili když hypoteticky dojde k tomu, že se zjistí, že paní ředitelka neměla tu funkci zastávat od samého počátku, tak všechny ty odměny, které jí byly přistřeny, tak to nebude bráno jako, že jí to nepatří, že by to mělo vrátit. Tohle to je určitě věc, která s tím souvisí právě, protože my kontrolujeme hospodaření školy nikoli vyplacené mzdové prostředky, což vlastně jsou prostředky, které poskytuje ministerstvo financí. Obci v tomto směru na A nestalo by tedy za to, aby obec iniciovala případně, aby si to ministerstvo školství konzultovalo? Mám pocit, že nějaká konzultace v školství. Já jsem tuto záležitost konzultoval jednak se Středočeským krajem, kde vlastně na Středočeském kraji bylo sděleno, že je to nezajímá, že oni vlastně nám přeposílají peníze, které jdou teda z toho ministerstva.
a říkali, že vlastně ani z jejich pohledu nemusí dojít ke škodě, protože ta funkce není, nebo je placená za práci, kterou vykonává, není placená za nějaký titul, který má nebo nemá, když to takhle řeknu. To je skvělá zpráva, já se okamžitě začnu ukázat na nějakou chirurgickou funkci. No, je to složitý, to, který to nevěděl, to bude skvělá. Ale můžeš. Děkujeme, že tam byla, tam byl. Tak, takže jestli k tomu ještě není teda nějak... Já jsem se chtěla zeptat, jestli to bude jako vydělá i fyzická úvěrnice. Měla by být to ten... Tak. A když se chtěla zeptat, jak to funguje s odměnama ředitelů škol obecně, my to ředitelé žádají město. Ředitelé mají nějaké finanční prostředky, které dostávají od MŠMT na celý učitelský sbor, včetně vlastně svou osobu. Ředitel rozhoduje o odměnách pro učitele, zástupci města, zřizovatel rozhoduje o výši odměny ředitelů škol. Aby si ho jakoby neschvaloval sám na ředitel. Jasně, a v momentě, kdy to zřizovatel neschválí, to znamená, že to povýšit odměnu, tak se s těma penězma děje co? Tak zůstávají vlastně v tom balíku těch mzdových prostředků a můžou být rozděleny v rámci mzdových prostředků na výlené nevím takhle, jak je to, to vám nedokážu odpovědět, napíšu si poznámku, aby jsem vám to třeba poslal. Nevím, jestli se tyhle ty finanční prostředky můžou třeba převádět v rámci kalendářních roků. To vám nedokážu takhle odpovědět. Jo, ale nemyslím si, že by se dalo jako každý rok prostě v tom 6-6 a najednou obrovský balík. Mě zajímá, jestli se dají převádět na jiný účel. To jsou mzdy, ne, to jsou mzdy. Jo, tak nevyplatí, ale nepřišla by třeba odměna ředitele, ale mohl by je dát učitel. Já připomínám zastupitelstvo, na které jsme my dva spolu diskutovali o tom, že paní ředitelka dostala 100% odměny. Já jsem se ptal, jestli jste byli 100% spokojeni s jejím výkonem, bylo mi řečeno tím, že ano. Tak já vám to připomínám. Dobře, děkuji za připomínku. Tak, v rámci tohoto bodu, tento bod ještě obsahuje nejenom tedy tu zprávu z finančního vývoju, ale je také jeho součástí teda náhrada vlády Urbánka v tom finančním výboru za nového člena. Takže my jsme oslovili několik lidí, kteří mají ekonomické vzdělání a nakonec nám přislíbil spolupráci inženýr Antonín Božínek z Věčic. My jsme také oslovili, že budeme taky návodná. Tak, můžeme. Tak, takže máme tady jeden návrh a tím je tedy pan inženýr Vařínek. Tak je tady protinávrh. Paní doktorka Málo. Tak, jsou ještě nějaké další protinávrhy? Tak já mám protinávrh, ale chtěl bych se o panu inženýru Vařínkovi něco dozvědět, protože to jméno mě bohužel nic neřekl. Takže Antonín Hořínek je rodák z Lipčic. Myslím, že mu, teď si nespomenul, 52 let. Jestli se nevzal, 53 let. Je ekonom a je to ta osoba, která se zabývá developerskou činností stavby, domů, přestavební činností v Lipčici. Ještě jednou. Je to ta osoba, která se věnuje v Lipčici stavbě developerských projektů, realizaci posledních dvou projektů, který tady vidíme. Čili nahradíme jednoho developera druhým developerem. Skvělé. Výborný. Vynikající nápad. Budu proti. Dobře, ale my máme nějaké další dobrý nápady. Určitě. Takže tím druhým nápadem paní doktorka Márová. To známe. To známe. Já bych se chtěl zeptat, jedině na ekonomické vzdělání, jak by zapadla do finančního výboru. Musím se zeptat. Jestli máte v oblasti financí a nějaké ekonomie. Tak vzhledem k tomu, že můžeme mít ředitelku školy bez diplomu, tak můžeme mít klidně i tábučku ve finančním výboru. To je klidně na rozkladu. Tak, to byla jen takový. Tak, takže zde je tak, jak jsem... Já se tady spokybujete. Já myslím, že jo, je tady
Takže tady máme celkem tři návrhy. Tak jak se postupně sešli, tak budeme tady hlasovat o těch jménech odzadu. Takže kdo je pro to, aby se novým členem na místo pana inženýra Urbánka stal pan Roman Šedl? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Já jsem se napsal, kdo se zdržel. Jeden, dva. Děkuji. Tak, kdo je proto, aby se členkou finančního výboru stala paní doktorka Máhrová? Tak moment. Já jsem se napsal. Tak, teď hlasujeme o posledním kandidátovi, který je pan inženýr Hořínek. Takže kdo je pro to, aby se členem finančního výboru stal pan inženýr Hořínek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je překvapení. Kdo je proti tomu, aby se stal členem? Proti. A nikdo se tím pádem nezdržel. Takže novým členem výboru je pan Hořínek. Jí chcete dát do zápisu, protože jste proti vám a děkuji. Může se to připojit toto do zápisu, pane tajemník? No tak, nejde. Tak hlasování se to nepíše, v diskuzi se to může hlasovat. Ano. Před hlasováním se to může hlasovat. Tak tam. Takže vy chcete, aby v zápisu nějaké vaše prohlášení, proč jste proti vám a děkuji. Ano, že nesouhlasím s tím, že člen finančního výboru byl Tak, takže se vracíme k tomu vlastnímu usnesení číslo 8, které teda má vlastně dva body. Od usnesení tím prvním je. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 7. září roku 2020. A zastupitelstvo města bere na vědomí rezignaci pana Vladimíra Urbánka a jmenuje členem finančního výboru pana inženýra Petra Hořínka. Antonína Hořínka. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Jenom dám poznámku, že bylo lepší to rozdělit. Mohlo by se to rozdělit, ale dobrá. Takže to budou teda usnesení, jak to dám, 8A a 8B? No tak to první usnesení bude teda bez jména, tak jak je navržený. A to druhé, to usnesení další je prostě samostatné hlasování. To je samostatné hlasování. To hlasování už proběhlo. Proběhlo. Já bych tam vůbec jako nezmiňoval tu náhradu. No, to už proběhlo. To proběhlo, ten člen byl odvolený. No, teď už jenom, že bere na vědomí zprávu. Tak dobře. No, takže to usnesení bude teda takhle zkrácené. Že teda zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru ze dne 7.9. a bere na vědomí rezignaci pana inženýra Urbánka. Takže kde pro přijetí tohoto usnesení? 12. Kdo je proti tomuto usnesení? Zdržel se? Tak, další bod je zpráva kontrolního výboru, takže v tomto případě předám slovo panu Zajkovi, aby nás seznámil. Tak, kontrolní výbor měl na programu jednání celkem tedy 5 bodů. Bod číslo 1 a 2, kontroly usnesení zastupitelstva města a kontroly usnesení rady města, kde teda nebyly zjištěny žádné nedostatky. Pak byly na programu 3 body, které kontrolní výbor obdržel od zastupitelstva minulého. Bod číslo 3, kontrola porušování interních pravidel města při zadávání veřejných zakázek, a to projekty a studie v roce 2019, kde jsme teda
doleli nejasnosti a požádali jsme o odůvodnění, a to konkrétně teda o odůvodnění rozdělení zakázky parkovací místa Chýnovská na DSP a technickou studii. Dále jsme při kontrole usnesení rady města z roku 2019 nedohledali informaci starosty města o přidělení, no, předání informace rady města, a to konkrétně u studie číslo popisné 54 základní škola, parkovací místa Chýnovská DSP, parkovací místa Chýnovská technická studie a studie sítí Ašlerova. Dále byl na programu bod číslo 4, a to kontrola zadavací dokumentace k výběrovému řízení lokalita Ašlerova. My jsme teda nedohledali žádné vážné nedostatky, jsme požádali správu majetku, aby při zasílání zadavacích dokumentací byl přiložený slepý rozpočet, když teda dle informaci pana Čermáka, tyto slepé rozpočty se doposílají dodatečně. Dále byl na programu bod číslo 5, a to byla kontrola zadavací dokumentace k výběrovému řízení rekonstrukce domu číslo popisné základní škola, kde jsme teda nedohledali žádné nedostatky. A já bych v tuto chvíli asi předal slovo panu starostovi, který má tady nějaké vyjádření, o které jsme ho žádali pro zastupitelstvo města, máte ho asi před sebou. Takže, já jsem byl informován panem předsedou Reichlem, že bude probíhat jednání kontrolního výboru, tam jsem byly na mě kladeny dotazy, já jsem nabídnul, že bych se osobně zúčastnil, toto bylo odmítnuto s tím, že bych se měl vyjádřit písemně. Vyjádřil jsem se písemně a začnu po pořádku. Bod číslo 1 ve vyjasňování byla takzvaná páteřní komunikace, já tím samozřejmě rozumím, takzvaná páteřní komunikace z náměstí Svobody, která pokračuje kolem budoucí lokality developerů na koupaliště. Tam při zvažování, schvalování nebo přidělení zakázky se řídím pravidly pro rozdělování zakázek, veřejných zakázek, které je přijaté z roku 2015. Já jsem se díval, jestli se tam neporušila ta výše přidělené zakázky, to se neporušilo. A teď je dotaz konkrétně teda, že proč jsme rozdělili, jako rada města, proč jsme rozdělili tuto zakázku na nově. Na tři. Takže já jsem se, samozřejmě všechno si nepamatuju, ale zjistil jsem, že vlastní studie páteřní komunikace nezadávalo město. To se zadávala skupina podnikatelů, kteří investovali na koupaliště. Ale vlastní provádění té dokumentace, když jsme přijali zdarma tuto studii, jsme zaplatili firmě Rote za 57 000 Kč. Ale protože to zpracování neobsahovalo některé stavební detaily po analýze, tak jsme požádali o... Nebylo tam. Došlo ke změně poptávky. Na základě, já to řeknu, nejsem odborník, na základě vzorového řezu komunikace pro městského architekta. Městský architekt nás na to upozorní. Takže jsme to dodefinovali, schválili a ta zakázka stála 161 tisíc, včetně inženýrů. Toto já považuji, že nedošlo. Jo, a ještě jedna věc. Poté nastala nová skutečnost, že celá překvapivě nedošlo k dohodě s jedním majitelem pozemků, přes který vyšla tato komunikace. Vyjádřil nesouhlas a bylo nutno v rámci průchodnosti této akce udělat změnu. Ta změna pro firmu Rote stála nás 15 000 Kč a já toto považuji za skutečnost, že rozdělení zakázky nedošlo. Já myslím, že když to pak přečtete v klidu. No, já myslím, že je důležitý to, že jako kontrolní výbor jsme dostali účet projektu a studii v roce 2019, o který jsme jako kontrolní výbor požádali. Byly nám doručení sumy, včetně DPH, a u položky páteřní komunikace jsou tři různé položky.
Hajáš subdodávka Svoboda VO a Rotelová. Jedna je 23 tisíc, druhá je 47 tisíc a další je 76 tisíc. Pokud čtu tohleto odůvodnění, tak nesedí ani ty částky, ani nevím, kam to mám přiřadit. A týká se to jedné záležitosti, tudíž se vlastně jako ten dotaz týkal toho, proč ta jedna záležitost, ta páteřní komunikace, byla rozdělena do těch tří subdodávek. Tak já to odpovím. Já jsem, vidím, že teda se neshodneme ani v tom zadání, ani v těch částkách. Proto si myslím, že by bývalo bylo optimální, kdybychom se sešli na kontrolním výboru a z vedlejší kanceláře přinesli příslušné objednávky a faktury. Já tady nemám, jako starosta nemám tyhle věci u sebe. Takže bych vám doporučil, pokračujeme v tomto zkoumání, já se tam nebojím, a předložme kontrolnímu výboru příslušné objednávky a příslušné ceny a doufám, že se sejdeme. Já to tady fakt nemůžu. Proběhlo tohle, to máme vyžádáno od města, co přišlo. Já jsem dostal toto zadání, ale nic jsem odpověděl. Nyní jsem nedostal. Tak dobrá, tak já tady jako zastupitel konstatuji to, že pan starosta sdělil vysvětlení, které nekoresponduje s dodanými podklady. Já nevím, já ty vaše podklady nemám, kolego. Pošlete mi ty podklady a já si to ověřím. Tyhle zakázky procházely radou města. Já si pana Rejkla vážím, nic proti němu nemám, ale prosím, jak může někdo v kontrolním výboru kontrolovat sám sebe v radě města. To prostě nedává logiku. Upozorňuji, že to není proti vám osobně, pane Rejko. To je prostě systémová vada, která se tady tahne od samého počátku. Ten kontrolní výbor takto nemá být uspořádán. Je to stejný, jako když si do finančního výboru nasadíte revokera. Prosím, nerad bych, aby v rámci této diskuze byly opomenuty následující body, které ještě v rámci toho kontrolního bodu tam jsou. Beru, že k této věci se vůbec nepotkáváme s vysvětlením, nebo aspoň já se nepotkávám s tímto vysvětlením pana starosty. Bod 2 se týkal, nebo bod 2... Počkejte, ale teď jsem dostal slovo, já bych to pokračoval. Pokračujete. Omlouvám se, ale musím. Parkovací místa Chýnovská. Řešení parkování u mateřské školy pro vyšší přiblížení ty akce. Nejprve byla zadána studie, za jakých podmínek se toto investice bude realizovat. Protože v tomto místě, podle mého technického návrhu, jsou nepříznivé podmínky z hlediska stavení technického, to znamená, je tam zásah do zeleně, sítě, existence sítí, vjezdy do domu, dešťová kanalizace, zásahový kabel. Takže proč vlastně taková situace vznikla? Vznikla proto, na základě tlaku veřejnosti, jestli by nebylo možné rozšířit parkování proti školce. Takže jsme se nad tím zamysleli a líbilo se nám, že by to bylo smysluplné, kdyby druhá část, druhá možnost parkování, aby se zamyslelo tomu, co se tam děje před tou školkou, by mohla být na té straně příslušné. A když jsme se jaksi nad tím zamysleli i sami bez nějakých projektantů, jak jsme viděli, jaká je tam situace, tak jsme to zadali a byla studie. V tuhle chvíli, jakhle byla studie, ukázalo se, že řešení je možné a mimochodem ukázalo se ještě, je to dešťová kanalizace, která nese stáří řádu desítek let. Je v dezolátním stavu a nevyhovuje nějakým standardům těchto kanalizací současné době, takže jsme to viděli jako vítanou příležitost. Tuto záležitost si nechat naprojektovat, udělat i nějakým standardem, aby to bylo. Poté, když se ukázalo, že řešení parkovací komunikace je možné, včetně výměny řady kanalizace, opravy nebo rekonstrukce, zadali jsme studii tomu, kdo zpracoval projektovou dokumentaci a pokud já jsem dostal od pana předsedy tu otázku, proč jsme to nezadali rovnou? My jsme si nedovolili někoho si objednat studii s nejasným výsledkem, aby jsme mu rovnou zadali dokumentaci. Teprve poté, já nevím, jaký tam byl časová prodela, jsme zadali
tuhle dokumentaci, to je naše cesta, to je moje vysvětlení. Třetí bod byl informace radě města. Já jsem se znovu podíval pro jistotu do podmínek pro přidělování zakázek z roku 2015 a tady skutečně věta, že starosta v těchto přidělených zakázkách podá informace radě města. Asi nedovedu představit, že bych zatajoval radě města takovou skutečnost. Takto jsem informoval radě města. Ale vidím tam zcela jasný problém, že to není nikde napsané. Proto jsem okamžitě po intervenci předsedy Jajka svolal jednání vedení města a učinil jsem písemný zápis o tom, aby nadále veškeré tyto skutečnosti objevily se písemně v zadání města. Čili zpětně? Zpětně třeba. Já vám v tuhle chvíli nedisponuju žádným písemným dokladem o tom, že by něco takového bylo zaznamenáno. Možná, že to bylo víc věcí, ale vy se konkrétně ptáte na tuto věc, takže i protože se jedná o interní pravidla, požádal jsem, aby byly interní pravidla upraveny do písemné podoby, aby tato informace existovala v podobě písemné. A jak je důleženo, že to tak je, zpětné zapsání? Vy k tomu máte nějaký svědky nebo na základě čeho? To je úplně jedno, není to součástí zápisů z rady města. Je to více zakázek a není tam o nich ani nějak. Tudíž ty členové rady města o tom informování oficiálně nebyly. Interní pravidla, jenom o Viktorova narovinu, interní pravidla pro zadávání veřejných zakázek tady máme. Nemusí se sepisovat, to nevím, jako kde vám tohle ta věta se vypustila z úst. Existují. Na základě těchto pravidel si na to kontrolní výbor dospěli k tomu, že když jsme prošli jednotlivá usnesení rady města, tak jsme u těch daných zakázek, které jsou popsané v zápise z rady se kontrolního výboru, nenašli to, že byste o té zakázce rady města informovali. To, že tam doplňujete, že má pan tajemník toto zapisovat, a že to vlastně nečinil, je hloupost. Není to hloupost. Kdyby to bylo na programu jednání, že přidělujete někomu zakázku, je to tam jasně označený jako bod, to tam nikde není. Takže ve všech bodech jste porušil interní předpisy města. A ono to nekončí zápisem jako z rady města. Ten zápis z rady města je veřejný. Je vyvěšený na internetu, na webu města. A tudíž je to informace, která se nedostane k zastupitelům anglo a nedostane se ale ani k občanům. A to jsme zase pořád u toho, jakým způsobem vy to tady šudláte. Tak, dokončím jenom referování. Odpověste mi. No, pane Šilfelde, pane zastupiteli, já vám odpovídám a zkusím to zopakovat, že neexistuje prokazatelně zápis o tom, co říkáte. Ale já vám tady svědky tvrdím, že vždy informuji. To znamená, že se ukázalo, že někdo z nás skutečně selhal. Na to jsem se neptal. Jak se dozvědí občané o tom, že jste takhle rozhodli? Jakou mají možnost se to dozvědět? Mají se zeptat a vy odpovíte. Dobře? To je pořád furt to samé. Tak, ale protože všechny tyhle ty výše uvedené body 1 až 3, které jsme si tady řešili, vlastně dva body, teda tematicky, proběhly v systému dalšího úřadování, to znamená proběhly nějakými interními dokumenty, to znamená, že ty museli mít ty dokumenty. Zadání, fakturaci, zaúčtování takového dokumentu, takže to v žádném případě proběhlo. O tom ta kontrola není, vy jste prostě nesplnil předpisy, které jste sám podepsal. Je to tak, ale nesplnil jsem je v tom smyslu, že já jsem o těch věcech informoval a ty informace nepřišly do zápisu a já jsem zodpovědný za to, že tam nepřišly. Pořád to, co není v zápise, neexistuje. I kdybyste o tom tisíckrát na té radě města mluvil. Vy splňujete tu povinnost o tom, že je to v tom zápise, takže ty nesplňujete celé. Ale to
doporučuju, aby se teda retroaktivně ty zápisy nepravovaly. Nerozumím. Aby se zpětně ty zápisy rady města, ve kterých to údajně chybí, neopravovaly. Ne, takový zápisy ani opravovat nemůžeme, to nebudeme dělat, ale já ty věci samozřejmě jsem řekl, že jsem k tomu vydal nějaký pokyn a dál bych ještě vydal pokyn ten, aby tyhle ty záležitosti, to znamená ty zakázky, jak byly přečtěny panem Reichlem, byly zapsány a zveřejně, aby bylo vidět, o které zakázky se jedná, aby nastal konečný počet takových zakázek. Kontrolní výbor, jestli se rozumíme. Cože? Ano. Já s tím teda postupem rozhodně nesouhlasím. Jako retrospektivně budete jako naplňovat to, co jste jako zanedbal? Jako, když jste něco zanedbal, tak se to musí napravit. Já nevidím v tuhle chvíli žádný sám sobě cestu. Jako když je to profinancovaný, tak to chcete zachránit? No, já nic nebudu zachránit. Řešila se tady ta záležitost, že vlastně tyhle studie nejsou známy veřejnosti. Takže minimálně to, že se může udělat zveřejnění tady těch studií, je nějaká částečná náprava za mě. Apeluju na pana starostu a na nás všechny, na pana tajemníka, aby jsme si vždycky kontrolovali to, že tyhle ty sdělení o těchto menších zakázkách byly vždy součástí zápisu z rady města. Tak to si teda omlouvám a nebudu tady jako úplně extrémně spekulovat, ale pokud tam nejsou zápisy tyhle ty věci, usnesení týkající se, že byla udělána nějaká zakázka, tak možná tam nejsou ještě důležitější věci. Kdo to v tom kontrolním výboru inicioval? To projednání této věci? My jsme to iniciovali na zastupitelstvu. My jako opozice jsme to iniciovali. Čili kdyby se to ponechalo na kontrolní výbor samotný, tak by se to nikdy neprověřilo. To jsou spekulace. Já vám chci nabídnout. Řekl jsem vám poctivě, co si o té záležitosti vím. Nic vám to nezatajuju. Nedokážu si představit nějaké revoluční řešení, jak bych teď to vyřešil. Řekl jsem to, co si myslím. Samozřejmě jsem připraven souhlasit nějak s vašimi návrhy, který si myslíte, že by teda tu věc mohli, ale pokud se nedomníváte, že je efektivní nějaké dodatečné zveřejňování nebo něco, tak se zveřejmě nic nebude. Já se přizpůsobím. Efektivní by bylo uspořádání takové, které je běžné, každé normální, demokraticky vedené komunitě, to je entitě politické parlamentu, že prostě kontrolní výbor přísluší opozici, tečka. A já si teda dovolím tomu ještě dodatek k tomu, co to je Roman zmiňoval, že došlo k jiným zakázek. Nechápu, proč zakázku, která se týká komunikace a zasíťování té komunikace, řešíte na třikrát. Už jenom čistě z toho důvodu, že je potřeba ty sítě po tu komunikaci zkoordinovat. Kdo tu koordinaci dělal? Pan Černa? Nebo vy, pane starosto? Kdo řídil ty projektanty, aby ty jednotlivé projekty, které jste pravděpodobně nezadali na základě smlouvy, ale na základě nějaké objednávky, že si objednáváte sítě na veřejné osvětlení v té komunikaci, kde víc něco dalšího specifikováno pravděpodobně nebylo. Vlastně spekuluji, neviděla jsem objednávky, ale čistě jenom z toho, že je potřeba zajistit koordinaci. A potom, když něco v jednom projektu chybí, tak kdo za to nese zodpovědnost, kdo nepředal ty informace. Většinou se to dělá tak, že je jeden zastřešující projektant, který má pod sebou ty jednotlivé specialisty. A on zodpovídá za to, že ta odevzdaná zakázka jako celek je funkční. Tak se to nedá rozdělit. Toto se dělo už na něk- a má to i jako smysl ten, že potom při té realizaci se to lépe kontroluje. Takže vy jste si zvykli, že ty zakázky takhle rozdělujete, já nevím potom, jak řešíte záruky, protože když na sebe nenavazují ty projekty, tak aby byla jasná zodpovědnost jednoho nebo druhého, tak když tam potom něco nějaká chyba, tak řeknete, no tak my zaplatíme 15 tisíc, protože tam byla chyba, a my vlastně nevíme, či je to chyba, možná je to chyba naše, když jsme to neskoordinovali, tak zaplatíme 15 tisíc. Trošku jsem to zjednodušila. Já bych se chtěla zeptat, kdo v podstatě řeší tyto stavební zakázky. Jestli vy nebo pan Černá, nebo nějaký stavební odborník, nevím, jaké máte vzdělání, nebo pan Černá.
začal úplně, abych vás nedržoval. Začnu tím, že... No, stačí, ne? No, prosím, prosím. Máte času dost, tak to je dobře. Já myslím, že pak tady je jedno jméno, možná může být jedno jméno, nebo dvě. Záležitosti konzultují s panem Čermákem, a protože je přijat na toto místo, kdy po něm práci kontroluji. Moje vzdělání je oboru technického ČVUT. Obor stavební? Obor elektrotechnika, ale jsem absolventem strojní průmyslovky, takže jestli mě můžete, můžete mě klidně přeskoušet do stavařiny. Můžete. Paní doktorko, vy můžete. Já vás přeskouším z gramatiky. Tak, že to naše postup jsme tady neschválili, takže se posuneme v rámci té diskuze. Chtěl bych se zeptat, jestli v rámci teda zprávy kontrolního výboru jsou tady ještě nějaké poznámky, nebo jestli můžeme... Já mám určitě doplnění usnesení, který se v zásadě nabízí. A tak, s kterým myslím, nebo jedním problémem je pan starosta. Já přečtu tady ten úvodní návrh usnesení, který říkáš, to je usnesení číslo 9/13, že zastupitelstvo města vede na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.7.2020 a poprosím pana Šebla o přednesení protinávrhu usnesení. Já bych ponechal bych první část samozřejmě, že budeme na vědomí zápis, nebo jak je to tam. A pak, že zastupitelstvo města bude na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.8.2020. A konstatuje, že starosta porušil opakovaně interní zadávání veřejných zakázek. O tom to budeme hlasovat. Ne. Podívejte, vy jste udělal soud. Vy jsme se shodli na tom, pane Šebo. Jste to přiznal, že to tam bylo. Není to tam. Počkejte. Bohužel, je mi líto. Ale já jsem informoval radu města. Vy jste se mě ptali, já jsem informoval. Není k tomu zákon žádný doklad. Není k tomu žádný doklad. Není jako spolu pozdění matu BNR. A kdo to porušil? Porušil to starosta nebo? Porušil to starosta. Nebo to porušila rada města. To už si někde mezi sebou. Ano, jo, tak já jsem a zároveň nechal zpětně doplnit věci do zápisu z rady města. Já jsem řekl, že když bude o to zájem, tak to můžu udělat, že to můžu sumarizovat, o které zakázky se jedná, aby veřejnost viděla, o které zakázky se jedná. Vám se to nelíbilo, tak tam nebude. Já myslím, že to zastupitelstvo je nejzásadnější to, že pan starosta řekl, že to tam samozřejmě ten zápisek není, protože to tam doplňoval, tak to tam prostě není a tím pádem ty pravidla porušil. Tudí si myslím, že s tímto usnesením bychom neměli mít žádný problém, pokud ho nechceme zbytečně chtít. Tak, je k tomu ještě nějaká diskuze není, takže já přečtu návrh nebo protinávrh usnesení. Zastupitelstvo města bude na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.8.2020 a konstatuje, že starosta opakovaně porušil interní pravidla pro zadávání veřejných zakázek. Tak, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je? Proti tomuto usnesení? Proti. 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, se napíšu, kdo se zdržel. Můžete mi zjistit, nechme dokončit hlasování. Tak, můžeme hlasovat o tom původním usnesení, a to zní: zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.8.2020. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Já bych měl doplnit tomu dotaz, jo. Já myslím, že teď hlasujeme a potom můžeme... Ne, to se týká toho hlasování. Počkejte, dokončete hlasování a pak bude diskuze. Tak je to konec. Vezmu se, Petře, tenhle diskuze... Já mám... Diskuze... Bylo úplně hlasování, jak byl hlasoval. Ne. Teď jsem však byla diskuze, kterému. Já mám námitku proti formulaci. Čeho? Tohohle usnesení. Kterého usnesení? No toho, který si teď přečel. Toho proti návrhu. Ne, toho, co to čteš. Tak v tom případě si měl dát proti návrhu usnesení.
Já mám námitku proti tomuto usnesení. Námitka dává usnesení. V okamžiku, kdy zastupitel nesouhlasí se zněním nějakého usnesení, tak dává protinávrh usnesení, které má jiné znění. Ale to dělejte si to. Procesně to bohužel nejde jinak. Já se pak zeptám stejně. Tak, to samozřejmě můžeš, to ti nechci zpívat toto právo. Já bych rád dokončil tady to hlasování, tady v tom bodu. A ještě jednou čtu to původní usnesení, a to původní usnesení zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 31.8.2020. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti tomuto usnesení? A nikdo se tedy nezdržel. Ještě ti tady dám prostor, aby si krátko poznámku tě poprosím. Abychom se dostali k dalším bodu jednání. Obvyklé hlasování, usnesení daného bodu, končí projednávání toho bodu. Se dostaneš až skončil. Já jenom bych si rád jako ujasnil, jak zní to usnesení toho kontrolního výboru. V tom usnesení kontrolního výboru se konstatuje, že tam starosta porušil nějakou povinnost. To je správně. To je správně, o které jste teď právě vycali na vědomí. Vycali na vědomí zprávu kontrolního výboru. Ale v rámci toho zápisu, zápisu k tomu danému bodu je co bodu usnesení. Tam stojí co? Tam je vlastně to, že pan starosta podal vysvětlení, se kterým já souhlasím. A kontrolní výbor jako celek s tím souhlasím. To já nevím. To se jde. To bude projednávat na dalším jednání kontrolního výboru. Na dalším jednání kontrolního výboru bude začít. V současné době jsme přijali usnesení, že kontrolní výbor projedná tyhle věci. Pan starosta mu tady předložil své vysvětlení. Kontrolní výbor na svém dalším jednání tu záležitost projedná a dá nějaké usnesení, jestli si myslí, že to je vysvětlující, nebo jestli to není vysvětlující. A dostaneme se k tomu zase na další jednání. A případně naše teda zjistí, že to tak nebylo, tak se můžeme usnesení revokovat. Revokovat, myslím, že jsme vzali na vědomí zprávu kontrolního výboru, revokovat nemusíme. Že jsme jim bez pochyby vzali na vědomí. Tak, další bod číslo 10 je zpráva výboru rozvoje města, takže já poprosím paní inženýrku Kaleškovou, aby nám referovala k tomuto bodu. Tak, já se omlouvám kolegové, že jste nedostali ode mě písemné žádné materiály, protože výbor se sešel včera ve večerních hodinách, skončili jsme ve 14.08 večer, a zápis jsem po kontrole odesílala dneska ráno v 8. Bohužel jsem od členů rady nedostala odpověď o tom, že se zápisem souhlasí. Do této chvíle tu odpověď nemám, takže bych jsem ten zápis tady měla pro vás připravený vytištěný, abyste ho dostali k dispozici. Tak neučiním, protože nechci čelit nařčení, že jsem vám to distribuovala dříve, než to prošlo schvalovacím procesem. Takže se omlouvám a budete se bohužel muset spokojit teda s tím ústním výkladem, co se za tu dobu, co jsme se neviděli, událo. Výbor rozvoje byl přizván na první jednání o pořizování územního plánu, poté co paní aktivistka Schindlerová připravila první náhled hlavního výtresu, protože je jako základní dokument v územním plánu. Vypadalo to celkem nadějně, že výbor rozvoje bude opravdu naplňovat tu svoji roli, ke které byl pověřen při svém práce po svém postavení, tudíž, že bude podporou při pořizování územního plánu. Bohužel žádnému dalšímu jednání výbor jako celek, čímž myslím tři členy rady a mě a paní Žirku Kortovou, dále jsme přizváni nebyli k žádnému jednání. Ani jsme nebyli informováni o tom, jak celý pořizovací proces vypadá. Já jsem se pokusila tedy tuto skutečnost trošičku zvrátit, abychom naplnili dikci toho, čím jsme byli od vás, od kolegů zastupitelů, pověřeni. Tudíž, abychom se trošičku seznámili teda s tím pořizovaným územním plánem. A pokusila jsem se opravdu maximálně transparentním způsobem začátkem srpna, abychom se sešli. Čímž jsem na začátku července rozeslala
všem návrhy možných termínů, kdy se během prázdně budeme sejít, abychom to, tu pauzu, kterou výbor o tom jednání měl, neměli příliš dlouhou. Bohužel paní architektky Schindlerové jsem dostala v podstatě návrh jenom jednoho jediného termínu, kdy se to hodí. Nemůžete to prosím vypnout? Tak pan Rajko vám určitě poradí, jak se to dá sesladit zimou. A v tomto termínu teda jsme se také shodli s panem místostarostou a s paní Krtovou, že teda bychom v podstatě měli na poloviční účast členů výboru. Pan architekt Kopečenský potvrdil také, že by mohla. Pan starosta bohužel nemohl, byť jsme se telefonicky, než jsem rozesílala tu hlasovací anketu o těch termínech, který byl, říkám, 13. 13 termínů jsem navrhovala, abychom se sešli. Tak by to na začátku vypadalo, že pan starosta si ten čas nějaký způsobem udělal, tak to potom neklaplo, bohužel ani jeden z těch termínů jsem mu nepověděl, takže nebyl mezi těmi, kteří potvrdili účast. Mně vyšlo mi teda ten termín, který jsme se naplánovali, měli jsme se sejít 6. srpna. 3 hodiny před začátkem jednání jsem obdržela informace o tom, že bohužel ani pan místostarosta se nemůže zúčastnit, takže tím pádem se nezúčastní ani architekti. Takže srpnové jednání... Prosím. Že k tomu tam budeme připomínat? Klidně. Srpnové jednání teda se neuskutečnilo a stanovala jsem teda termín náhradního jednání s ohledem na dovolené ze začátku září na 15. září, aby jsme to stihli ještě před zastupitelstvem. Včera teda jsme se sešli s panem Moštu, což jsem byla skutečně ráda a jediné, co mě teda poměrně dost zamoutilo, bylo to, že přestože jsem požádala o digitální podklady k územnímu plánu, abychom se na to jednání mohli připravit a mohli si to nastudovat a svým způsobem aspoň trošku erodovaně diskutovat nad tím stavem, v jakém se ten nový územní plán nachází, tak jsem ty podklady nedostala. A nedostala jsem je já, paní Hrtová a předpokládám, že ostatní členové jako členové rady známení byly, jak to tak vypadalo. A informace o tom, v jakém stavu se územní plán nachází, nám nad jedním výkresem v listinné podobě na stole položené podával pan architekt Kopečenský. Dostali jsme zevrubnou informaci o tom, jak to vypadá. Zároveň pan architekt Boček jako pořizovatel poslal termíny celého procesu, který nás ještě čeká do té finální fáze, kterou je vydání územního plánu, kterou budeme schvalovat. Tak i přes tuto prezentaci jsme stále nedostali ten územní plán k dispozici a výbor rozvoje tudíž jako celek, jako ten orgán zastupitelstva se nepodílí na přípravě územního plánu. To znamená, ne vinou výboru jako takového, ani mou vinou se na přípravě územního plánu nepodílí. Já jsem se několikrát snažila do toho zapojit, bohužel nevím, z jakých důvodů to výboru nebylo umožněno. Dalším tématem byla náplavka, protože na několika jednáních byly sděleny informace o tom, že se připravují jakési projekty a já jsem se opravdu obávala, aby projekty nevznikaly živelně, ale aby byly vzájemně propojeny, koordinovány, takže proto byl tento bod zařazen na včerejší jednání. A velmi mě potěšilo, že pan architekt Kopečenský se do toho zapojil tím způsobem, že vytvořil jakousi situaci, situační výkres, do kterého udělali náznak jednotlivých zón, které by na té náplavce vznikly. Mimo jiné to jezdírko, které připravoval pan profesor Šantruček a mělo ho na plovárně. Tak že to prostě dává nějaký smysl, že tam je prostě jakási relaxační zóna s možností pro inline, pro běh. Zároveň je tam ta plocha, aby mělo kde být svícení, cepu, případně když přijede nějaké městské akce venku. A
musím říct, že mě tento stav přípravy překvapil a potěšil, že se počítá s tím, že eventuálně by se na tom projektu podíl krajinářský architekti, kteří dělali nějaký záměr a rozpracovali podrobně. Dále jsem se ptala, jak to vypadá s projektem sportovní haly, v jaké fázi se nachází jednání města s Sokolem. Tak jsme byli informováni o tom, že probíhají jednání ohledně převodu areálu Sokola na město, zároveň s nějakými podmínkami, za jak by tělocvičná jednota využívala ten areál nadále a mohly tam zároveň fungovat další subjekty. A bohužel teda se musím zeptat, jestli k tomu zápisu teda byly nějaké připomínky, že jsem do této chvíle nedostala žádné informace. Já jsem se k tomu zápisu bohužel do této chvíle nedostala. No, takže mě mrzí to, že když ten zápis jsem vyhotovila, přestože jste věděli, že vlastně jsem ho dělala večer, tak jak mi jindy bylo vyčítáno, že to prostě trvá dlouho, udělala jsem ho hned jsem ho poslala. Žádala jsem vás, abyste si to přečetli, abyste to odpřipomínkovali, aby se to stihlo, protože dneska je zastupitelstvo. Takže já jsem toto udělala maximum, bohužel se tak nestalo z druhé strany. Nezlobte se, někdy prostě nemám jako v intervalu 12 hodin čas na to, aby jsem zkontroloval nějaký zápis. Takže nebylo to prostě v mých silách, aby jsem takhle jako dokázal ten zápis schválit a jedný to, že jste vlastně chtěla zkontrolovat rozdávat. Já jsem to nechtěla rozdávat, já jsem si to připravila. Prosila jsem, protože jsem byla celý den mimo kancelář a vracela jsem se v půl pátý zloučně zpátky. Tak kdyby náhodou v tom mezidobí mi přišlo od vás odsouhlasení, že ten zápis je bez závad a že může jít do světa, tak proto jsem neposílala e-mailem elektronickou verzi zápisu, abyste potom oprávněně se mohli ohradit, že ten zápis nebyl schválen. Tak jsem preventivně si to nechala vytisknout, aby po okamžiku, kdyby to bylo odsouhlaseno, aby jsem to tady kolegům mohla rozdat a měli to aspoň před sebou. Takže nenapadejte mě prosím z něčeho, co nenastalo a co jsem ani neměla záměr udělat, protože kdybych to chtěla distribuovat, tak jsem to poslala e-mailem všem. Ale poslala jsem to jenom na podatelnost prozbu, aby mi to 15krát vytiskli a že si to potom vyzvednu a budu s tím nakládat, tak já uznám za vhodno, co je fér. A ještě jsme projednávali jeden důležitý bod, který pro mě je takový možná těžko pochopitelný, ale je to prostě otázka názoru. Více krok se snažím, abychom dotáhli pravidla pro developery, protože si myslím, že je to dokument, který by toto město mělo mít. A začali jsme na něm pracovat v loňském únoru. V červenci byl připravený koncept, který měl být nějakým způsobem dodiskutován. A stále jsem čekala, jak to bude pokračovat dál. Mnohokrát jsem odbovala, jestli to bylo projednáno s právníky. Zajířídila jsem schůzku s panem doktorem Vlosem na fakultě architektury minulý srpen, čili před rokem. A na včerejším jednání výboru jsem se dozvěděla, že v tomto konceptu se po těch 18 měsících, kdy to 12 měsíců leží u ledu, dozvěděla, že se to nebude pokračovat a že je to složité a že se bude vytvářet, protože už je možná připraven, neviděla jsem nějaký nový návrh pravidel nebo nějakého memoranda, které bude jednodušší, srozumitelnější a prostě začínáme od znova. Takže to je ještě další bod. To, co říkáte, tak to nezaznělo, že začínáme od znova. To překrucuje jeden podle svého, svých představ, co si myslíte. Já můžu překrucovat jenom do té míry, co jsem včera slyšela. A že jste říkali, že se to musí udělat nově jednoduše a ne na 5 stránkách, že to má být na stránce maximálně na 2. Já si myslím, že na základní znova by se začínalo, kdybychom si říkali, jestli se úplně ty základní principy celé té věci mají měnit nebo nemají měnit. Myslím si, že o tom tam nezaznělo vůbec nic. To, jestli se ten dokument má výrazným způsobem revidovat a má se nějakým způsobem výrazně zkrátit, tak to neznamená, že začínáme pracovat od znova. S touto vaší interpretací já rozhodně nemůžu souhlasit. To je váš názor. Tak, možná. Není tak, jako jste prezentoval váš názor. Nejsou to názory, které by byly. Vzhledem k tomu, že
které by byly závěrem nebo nějakým snad dokonce usnesením vývoje rozvoje města. Ale to jsme existence. Já jsem pouze dostala mail od pana starosty, že k 6. srpnu dostanu od něj návrh těch pravidel. Žádný dokument jsem nedostala ani konceptu, abych se na to mohla vytvořit vlastní názor. Pouze to včera při tom jednání, aniž bychom to zase měli na stole, bylo diskutováno, Barnabik jako Počenský evidentně ten dokument zná a chtěl po mně nějaké vyjádření. Jak jste mohli myslet, že já se budu vyjadřovat něčemu, co jsem neviděla a znám jenom z vaší interpretace. Jo? Takže já tím pádem můžu jenom spekulovat o tom, co chystáte, protože jste to neukázali. Přestože jste věděli, že to na programu jednání bude. Takže já jsem se snažila... Ano, já jsem vám přeposlal, taky ale řekněte popravdě, že jsem vám přeposlal zprávu od pana magistra Felsmana, jestli si nepočuji, jestli to správně to jméno, z týmu paní architekty Schindlery, které nám připravuje územní plán, jeho vyjádření a jeho doporučení, co on si jako právník myslí z oblasti urbanismu, co by pro nás a pro naše město i velikost našeho města bylo účelnější nebo nebylo účelnější oproti tomu, co v současné době bylo připravováno. Poslal odkaz nám webové stránky městského úřadu Mnichovo Hradiště. Ani to nebyl odkaz na ta pravidla, to jsme si měli dohledat sami. A já jsem ta pravidla viděla, když jsem to tenkrát ten koncept chystala. Takže pro mě to není žádné novum. Ale já jsem měla pocit, že pan právník, který měl poslat připomínky, měl poslat soupis toho, co se mu tam nelíbí a co by doporučoval, tak to neudělal. A poslal odkaz na web. Myslel, že to musí protože jenom Google, to není práce, to není prostě odborná práce udělat připomínky konceptu. Mohlo to celý strhat a říct, že to celý blbě. Právě říká, ano, já nejsem právník, proto jsem celou dobu chtěla, aby to zkontroloval právník. To neproběhlo. A teď jsme dostali jenom webový odkaz a asi tři řádky k tomu. Možná by nám mohli pomoct ty developeri. Vy víte, že se to celé zdržovalo na tom, že jste požadovali nějaký kabinát, který od toho vstoupil pan doktor Plos. Tím ta komunikace byla velice složitá. Vždycky tam byly nějaké způsoby, když se z něj dal něco prostě získat. Pak teda jsme se odklonili od pana doktora Plose, aby jsme to řešili s někým, kdo nám pro nás dělá územní plán. Myslím si, že to je účelné, aby do toho vstoupil někdo, kdo nám dělá ten územní plán, protože má do toho větší náhled do té situace a líp nám dokáže odhadnout, jak by ta pravidla měla vypadat. Takže nesvalujte jenom tady věc, že se to někam přesně nemám to žádný výsledek. Je to jiná. Já jsem zařídila zkusku s panem doktorem Plosem loňský srpen. Koncem srpna jsme tam byli spolu. Moc dobře víte, že to, co jsme tam panu doktorovi vyprávěli, jak si představujeme koncept těch pravidel, byla téměř 100% shoda naší představy s tím, jakou on má zkušenost, to funguje. A já jsem vás požádala, protože vy tu pravomoc máte na rozdíl ode mě, abyste ho oslovili a domluvili se s ním, ale vy jste to neudělali. Já jsem vás vy jste mu psala až někdy v listopadu, vy jste to udělala. Já jsem s ním i další zkusku. Stejně jsme z ní nedokázali, kromě návrhu, který dnes mohli. Ale chápejte, že když mu, jako my se vlastně sejdeme v srpnu a vy mu píšete v listopadu, tak mi připadá, že jako nevěrohodní partneri. Nechci se tady komunikovat. Takže já se, kolegové, ještě jednou omlouvám, že ten zápis vám nemůžu předat, protože ani na tomto jednání nebylo řečeno, že kolegové radní jako členové výboru rozvoje s tím zápisem nemají problém. Takže já tady sice ty vítězky pro vás mám, ale bohužel vám je nemohu předat a musím počkat, až proběhne připomínkový proces a potom vám to zašlu a na dalším jednání. Slušíte standardní řešení, které se vaše postaví výboru. Ale je to zbytečné, protože kvůli tomu jsem se snažila, aby jsme ten výbor měli těsně před zastupitelstvem, aby jsme to stihli. Tak jsme mohli posunout do další. Nemohli, měla jsem dovolenou. Jako, ale to je to, když se stěžujete na nás, že jsme se zkusili. Ale já se nečekám zhodovat, já se kolegům tady omlouvám, proč jim ten zápis dneska nemůžu dát, když ho mám připravený. A ještě jedna z těch schůzek, o které jste říkal, kterou jsem zrušil 3 hodiny předtím a z toho důvodu ta nepřijet architektovou schůzku, tak to bylo přesně obráceně. Protože se nemohl dostavit pan architekt Boček, protože se neměla dostavit paní architekta Schindlera, tak z toho důvodu, já jsem řekl, že nevidím účelné, aby jsem na to jednání výboru rozvoje města chodil. Tak, jsem si 100% jistý, že to tak bylo. Ne, vy jste mi telefonoval, takže
Výbor měl začínat v 5 hodin, jste mi volal ve 2 hodiny odpoledne. My nepovažujete za účelné, aby jsme se sešli, že budeme 3 a architekti. A vy jste s architektem vám mluvili, že teda nepřijedou. Ano, ty mi řekli, já jsem si namluvil, oni mi řekli, že nepřijedou a já jsem řekl na základě toho, že tam byl architekti, že nemá smysl, aby jsme to jednání měli. Mě to vyzdělo, že to bylo obráceně, že byste to nepovažovala. Řekli, že nemůžou přijet a já jsem neviděl toto účelné, abychom se zkázali. S tím určitě nebudete souhlasit a já se budu opakovat a je to pro mě podstatný, protože jako zastupitel jsme poměřili, pouze pověřili výbor rozvoje města tím, aby je pojednával územní plán. Že paní Pelešková tvrdí, že k němu vlastně nemá přístup, je docela jako zásadní, jako předsedkyně, aby k němu neměla přístup, když je k tomu zastupitelstvem pověřená. To, že my máme interní pravidla pro developery, rok a čtvrt to trvá, je pro mě naprosto nepochopitelný. Beru ze své strany, že určitě to není jako snaha ze strany jako paní Peleškový, tohle to není. Naopak tato věc jako tlačí opakovaně a to je pro mě jako to zásadní na celý jako fungování. Takže říkáte, že to je nefunkční výbor? Ne, to neříkám. Já tvrdím, že nespolupracujete. A to je ta část, která se vám nebude líbit. A to je celé. Ne, nebudeme o tom, já o tom nechci úplně slyšet asi další věci. Jestli ano, tak prosím krátce, vím, že na to máte právo, ale nechci zvědělat. Tak budu reagovat na vás, budu reagovat na paní Žiňku. Vývoj rozvoje města se bez pochyby k projednání územního plánu dostane, bude jedním z důležitých účastníků při veřejném projednání, aby nám jako zastupitelům dokázal dát odborné stanovisko. To zapojení toho výboru by mohlo být prostě v různých fázích. Vy si to představujete, že to bude prostě od samého začátku, že výbor rozvoje města bude dělat územní plán. Naše představa o zapojení výboru rozvoje města byla prostě jiná. Ale to, čím je výbor pověřen, jedna věc, a podporu pořizování územního plánu. Ano. Rozpracovaného digitálního územního plánu a nedostane na to ani odpověď, tak to vám připadá v pořádku. Já to považuji za záměrnou obstrukci, kterou dělají členové rady ve výboru rozvoje, svědomím toho, že předsedkyně je členem opozice a nemá vůbec žádný vliv na to, že členové rady, kteří jsou ve většině, si můžou dělat, co chtějí. Potom ukážou na ní, jako na předsedkyni, že ona za to může, protože vlastně nic nedělá. To je celý váš proces, který vy tady děláte. Tak pojďme to vůbec nedělat. Pojďme se na ten výbor zrušit a vůbec ho nechci to prohlasit. Jo, klidně. Protože si myslím, že to takhle ve finále je, že ten výbor nám bohužel k ničemu neslouží. My jsme byli na začátku, když jsme iniciovali nám jako městu. Všem tady, městu neslouží. Protože my jsme ho iniciovali, ale vidíte, že to stejně žádným způsobem nefunguje a nemá ten výbor žádné vlastní výsledky. Ať je to tak, nebo je to tak. Ta realita je nějaká. A chybí nám ty výsledky skutečně. Chybí nám jako městu. Já si myslím, že vlastně ve finále ne. Co jsem pochopil, tak mnohem účelnější byla jedna zkuska s pracovníci zastupiteli, třeba ohledně architektonické soutěže, než nějaké probírání ve výboru rozvoje města, kdy se potom ve finále ani ty zástupci, kteří tam mají ty jednotlivé volební subjekty, že by informovali ty své zastupitele. Ale bavme se o tom, jestli ten výbor je funkční a jestli ti členové výboru teda nějakým způsobem komunikují my s těmi zastupitelmi. My informujeme zastupitelmi. Nejste. Ale my jsme tak řešili věci, ale to jsme řešili, to my nevíme. Teď to takhle několikrát bylo. A z toho důvodu já si prostě myslím, že to zase prozřejmě nějakou nefunkčnost. Já se raději nad územním plánem, já se raději nad náplavkou, sejdu se všemi zastupiteli najednou na pracovním setkání zastupitelů, než bych to probíral na výboru rozvoje města, který vlastně nikdy nic jako neřekne. Výbor se s tím tak jako seznámí, dobrý víme o tom, za ten rok a půl nebo dva roky jsme přijali jedno usnesení a tím to celé skončilo. Za mě, nezlobte se, ale já jsem byl jako velký optimista na začátku, ale ve finále, když vidím ten výsledek, tak pro mě to začíná být absolutní ztráta času se tam scházet, protože to vůbec k ničemu prostě nevede. Říkávám, že za mě
jsou mnohem účelnější pracovní setkání zastupitelů, kde se setká mnohem širší skupina a někam se to celé posune. Zase ukázka architektonická soutěž. Horký téma. Proč bychom to projednávali, když je to zejména to zastupitelstvo? Když víme, že k tomu máme připomínat. Pojďme to tam říct, dvě minuty před zastupitelstvem, ať to rozložíme. Dějte ještě slovo panu Kudručevskému. Vy jste ten výbor nám bram. Vy jste nám v rámci povolebního vyjednávání, jste nám ten výbor předhodili, aby byl pokoj, aby to dobře vypadalo a tak. Od samého začátku k tomu výboru házíte klacky pod nohy. Nebudu se tady bavit o jednotlivostech, je to tak. A ve finále konstatujete po ročním nebo dvouročním házení klacku, že ten výbor nefunguje a že by bylo lepší ho zrušit, což bylo vlastně od samého začátku vaší úmyslem. Proto jsme ho zakládali. Ano, jasně. To zní velice logicky. Znova začnu tím, co jsem říkal na začátku. Vy jste nám ho založili proto, aby jsme byli nějakým způsobem upokojeni, že jsme přesto, jak to dopadlo, 8-7 aspoň něco dostali, ale hlavně jste to dělali kvůli tomu, abyste nebyli veřejně osočovaní z toho, že jste se svýma vlastně hlasma pohltili všechny výbory. Tečka. Vůbec mohli myslet, že jste se tomu Já mám o tom spoustu informací a ty informace říkají, že děláte tomu výboru jenom zle, jenom klacky pod nohy a pak vytahujete takové věci, jako že nebyl včas zápis. To je směšný. Ostatní výbory fungovalo. To je směšný. Já bych jenom ráda připomněla a myslím si, že máte dobrou paměť, jestli budete pamatovat v prosince, když jste chtěli ten výbor poprvé zřídit. Že já jsem tam na tom zastupitelstvu seděla a koukala se nekváze, že mě někdo navrhuje do nějakého nového výboru a nikdy to se mnou projednal. To byl váš základ toho, jak jste zřizovali ten výbor. Což koresponduje s tím, co říká Petr, protože tak to opravdu vypadá. Že jste nám opravdu chtěli jenom zacpat pusu. Já celou dobu vím, že sedím na horký židli, ale furt jsem měla tu živu, o který tvrdíte vy, že jste ji měl taky, že to má smysl. A že rada města bude mít zájem, aby když zřídí výbor, který se krásně jmenuje výbor rozvoje města, že ho bude používat k tomu, aby si kryla záda a aby ho měla to podporu, že výbor něco projedná, něco prostě se rozhodne a rada se o to může opřít. Ale v podstatě já jsem vytvářela program výboru rozvoje vždycky podle toho, co se ke mně náhodně dostalo. A vlastně těch podnětů, že by rada města od nás něco chtěla, vlastně bylo minimum, protože vy to nepotřebujete. Vy tři radní si to vlastně na radě všechno vyberete, projednáte spolu s kolegama dalším na Zuzko Probin, pane rektor taky, bohužel na té radě jste taky. A jednáte bokem. Já když jsem se snažila pozvat paní architektku Schindlerovou na jednání výboru, jak mi pan starosta včera vyčetl, tak jste si ji měla pozvat. Já jsem jí zvala, ale ona mi řekla, že se s náma nesmí scházet, že to má od vás zakázané. A že by to bylo porušení smlouvy. Takže jsem si vyžádala smlouvu, ve smlouvě žádné takové ustanovení není. Jo? Takže nevím, jaké jsou další boční pokyny. A prostě byl to ten závěr, proč teda nakonec nikam nepřijdeš. My spíš si myslím, že to je otázka finanční, že to nemá ve smlouvě zaplacení. Což čemu už jako rozumím a mohlo se to říct na rovinu. Ale od vás ta poznámka byla často celkem podpásová. Ale já smyslu leco. Nicméně bych ráda konstatovala, že mě bylo jasný od začátku, když jsem tu funkci přijala, že pravděpodobně v ní nesetrvám, a ne teda vlastní vinou celé čtyřleté funkční období, ale že se to postupně bude schylovat k tomu, že vlastně vy ten výbor budete obcházet a obávám se, že jsme se zrovna do toho bodu dostali, že vlastně se vám ten výbor stává nepohodlný, protože jsem protivná a furt něco chci. Tak můžu. Tak. Ten výbor rozvoje města existuje zhruba 2 roky. My jsme se nad tím zamýšleli s kolegama. Jaký je výsledek činnosti toho výboru? Pak si můžeme říct, proč to tak je.
Takže jsme se snažili nejdříve si vymezit ta charakteristická témata, která se měla v rozvoji města řešit. A myslíme si, že za tu dvouletou existenci ten výbor přijal pouze jedno usnesení. Když bych řekl ty nejzásadnější témata, které ten výbor měl řešit, tak to byl výbor, tak to byla záležitost pravidel pro developery, která byla jistě, samozřejmě už měla být tady dávno, před řadou let, ale protože to urychlilo to nástup firmy Skanska a najednou bylo potřeba něco řešit, tak teda jsme se s tím začali zabývat, ale nicméně výbor sám v té chvíli nakonec se neshodl na tom, jak se bude otázka Skansky řešit, shodli jsme se na nějaký cifře, což asi nebylo systémově správně. Takže jsme si řekli, že urychlíme tu činnost. Vznikl dokument, který byl značně složitý, já ho nechci nějak kritizovat, byl aspoň nějaký. Na něm už jsme se neshodli. Tak jak šel čas, tak se objevila nějaká další témata, třeba územního plánu. Za ty, abych neříkal ty detaily. Nic jiného ten výbor neřešil pořád. Tak věci v otázkách, které jste jeho členem, padlo. Neřešil. No co padlo? Nic, že jste jeho členem. No nic, že jste členem, no. A my jsme se snažili nějakým způsobem, jako já jsem se snažil nějakým způsobem dát řád tomu, jakým způsobem se bude pracovat s územním plánem, ale samozřejmě jsem přijal ty věci, které mě byly předloženy, s kterými byly prohlasovány. A taky jsem vždy říkal, že vy k územnímu plánu přistoupíte okamžiku, kdy máte přistoupit. A proč? Proč? Vy tam přistoupíte proto, řádným způsobem, protože je několik lidí, kteří se neustále vlámají a jeden teda konkrétně a neustále rve tento územní plán z ruky. A předat tu dokumentaci vám, je tak, já jsem prostě si řekl, že nech teda bude první veřejný projednání tohoto vlastně to dokovit a budu si to pamatovat, když se hlásíte. Takže na tomto veřejném projednání v příslušné době podle harmonogramu si ty dokumenty, fakta vyzměnit. To je tajný dokument? Není, to je veřejný, a tam budete. Jo, na to veřejné příprava je tajná? Já jsem včera přines, tak jak jsem obdržel první hlavní výkres, požádal jsem pana architekta našeho, aby nějakým způsobem prezentoval a to je samozřejmě přijato z nevolí. Ale abych se vrátil k tomu začátku. Situace v tom výboru města je neutěšená. Neutěšená z hlediska komunikace. To znamená, že samozřejmě evidentně jako na tomto zastupitelstvu jsou tam dvě skupiny lidí, kteří mě už to tak, promiňte, v úvozovkách připadá, že se opravdu nemusí. Je to opravdu velice napjatá situace, která hraničí až arogance. Já jsem tu aroganci z vašich úst pocítil včera. Já jsem ji tak pocitoval. Vám to třeba nepřijde, pak vám osobně, soukromně řeknu, že jste byla vůči mé osobě arogantní. Ale to není důležitý, která musí vytežet, ale důležitý je to, že duch toho výboru, já se vyjadřuju slušně a já jsem pocítil ty kopance, takže já nechci to dál jako tady detailizovat. Duch toho výboru právě, který tam vnášíte vy, je takovej, že se mi už skoro zdá, tomu se musím přiznat, že se nám nechce to s vámi spolupracovat. My si myslíme, že to nevedete dobře, ten výbor. Jo. Konečně ten výsledek, to je to my. Pan Bartoš, Peníček, Kosník. To jsou tři zastupitelé za jeden. Asi to tak myslím. No, jeden je o to 0,9. Ale za združení. Ale to nehledejte do tady. To je moc. Nebudu. To je volební skupina. Pokračujeme tento volební subjekt. My se stáváme předmětem i dalších následných pomluv, který nám donáší další lidé. Takže my jsme si řekli, že už nemáme zájem, anebo sílu pokračovat v činnosti nebo v takovém handrekování, které tam je.
A řekli jsme si, že tuhle záležitost si teda vyříkáme s nejasným výsledkem, ale že si ji vyříkáme na tomto zastupitelstvu. Přijde, že to popisujete s tam zastupitelstvem, tak ho budete rozpouštět. Vydržte, vydržte. No to se nedá, tohle ten Babišův projev. Dobře, tak jen vydržte. A nepřicházeli jsme na toto zastupitelstvo s nějakým konkrétním návrhem usnesení, ale já bych si teda dovolil přednést návrh, aby činnost tohoto výboru byla ukončena a zvolte si na dalším zastupitelstvu jinou ekvivalentní možnost, jak tento výbor zastupitelstva, ne výbor rady, jak tady zaznělo, no, ale výbor zastupitelstva by za zastupitelstvu dal daleko efektivnější činnost než tento výbor, který já osobně nechci už vůbec být. Ano, ale teď už ne. Takže tím bych zakončila v dalším tady jako návrh usnesení, počkejte, vydržte to, tohoto bodu číslo 8, aby na podně starosty, 10, omlouvám se taky, byla činnost tohoto výboru ukončena, aniž bych to dělal specifikovat. Já jsem tý řeči rozhodil, že vy rezignujete z členství. Ne, to jste se prostě neslyšel. Já jsem řekl, že mě ta činnost dlouhodobě minimálně rok způsobuje. A můžu být dotaz, kterou se nenecháte vyměnit a nenavrhnete za vyberání toho jiného na vašem výboru? To je, paní Ptáčková, já jsem vám tady konstatoval popis atmosféry do výkladu výboru a my spolu hovoříme. My spolu hovoříme, nikdo nemá o to předsedáje. Já si musím přiznat, že jsem dlouho pochyboval o tom, jestli ten výbor nedržet ještě při životě. Ale musím říct, že zase Nešek mě přesvědčil o tom, že to nemá prostě smysl. Takže ten výbor je nefunkční a bude nefunkční. Takže z toho důvodu já tady říkám předu, že budu hlasovat pro zrušení výboru ze svoje města a budu nalézat jiné platformy takové, aby všichni zastupitelé se k těm důležitým rozvojovým tématům vždycky dostali a mohli je projednat. A co bychom zrušili všechny výbory? To jsou dva ze zákona. Dva jsou ze zákona. Třeba kontrolní, co mají? Já jsem jeho členem rád. Já teda si dovolím, musím reagovat na to, že jste argumentoval mimo jiné tím, proč zrušit výbor, že jsme přijali jenom jedno usnesení. Říkala jsem se kolegy, kolik usnesení přijal kontrolní výbor, pamatuje si také jen na jedno. To, že výbor je z vašeho pohledu nefunkční, na tom máte velkou vinu vy tři, protože z rady těch podmětů přišlo minimum. Takže ano, je to dneska, že pan místostarosta pokrčí rameny a svaluje vinu na mě. Ale proč? Já nesvalu vinu na vás. Já říkám všeobecně, že ten výbor je nefunkční. A proč bez rady málo podmětů na výbor rozvoje města? No to se zeptejte vás, ne mě. Ano. Protože... Já jsem na začátku. Protože to stanovisko toho výboru vlastně nepotřebujete. Ale dobře, že jste to řekl. Vy ho nepotřebujete. To je, a že výbor je pro vás jenom ze začátku zástěrka, jakési alibi. Ne. Přesně tak, jak to řekl Petr. Ani když jsme to alibi vůbec nemuseli vytvářet, protože by nám to bylo. Ale jsme to alibi, my jsme zřídili výbor rozvoje města. To je jasně, protože to dobře vypadá. Vy přece potřebujete výbory, na nich se odkryve to, co se předloží. Vy nepotřebujete diskuzi. No vás diskuze otravuje. Ale vy vidíte, pardon, já jsem neskončil. Myslím si, že členové výboru ve věci Skansky odpracovali velký kus práce. A to teda výboru upřít nemůžete. Je tam jsme jako táhli všichni za jeden pro vás a velmi jsme pomáhali. Cítili jsme to jako velký úkol, který je potřeba udělat. Naopak jsme chtěli být na Skansku přísnější. A nakonec se to neprohlasovalo, takže přijde mi od vás, velice nefér, říkám, že výbor je nefunkční. Nefunkční se stal vaším přístupem jeho náplni. K tomu, že já žádám o podklady a nedostanu je. Takže je to moc hezké, že dneska chcete výbor zrušit. Zřejmě proti tomu asi nemůžeme nic udělat, protože vás je víc a je to vaše rozhodnutí. A popravdě řečeno, jak jsem to řekla na začátku, jsem věděla, že v této situaci dojde.
že to je prostě taková strategie, ke který to prostě dospěje, protože to rozložení sil, tři radní a dva zástupci opozice, kteří nemají vlastně žádný pravomoci. Protože když jsem napsala článek do novin, který jsem podepsala předsedkyně výboru rozvoje, dostala jsem vynadáno, co si to dovoluju psát jako předsedkyně výboru rozvoje, když jsem to s váma neprojednala. A furt se to takhle točilo do kolečka. Takže ano, bylo mi jasné, že tato situace nastane a nijak jste mě nepřekvapili. Překvapili byste mě v okamžiku, kdybyste spolupracovali, aktivně se podíleli na práci výboru a ten výbor dožil roku 2022. Máme 2020, navrhujete zrušení výboru. Jestli má něco dožívat, tak dožívání je přežívání a nemá to smysl. Je to trápení se nad ničím. Dožívání a přežívání nejde. Házíte všechny chyby na nás, já s tím nesouhlasím, ty důvody, proč si myslím, že ten výbor je nefunkční. Ne, nefunkční, že těch dětí se nějak schází, ale nefunkční ve smyslu poradního orgánu vůči zastupitelům a radě města. Ty jsem tady vyjmenoval ty důvody. Už je tady nebudu opakovat. Myslím, že můžeme přistoupit k hlasování. Pojďme tedy přistoupit k hlasování. Původní znění toho usnesení 10/13 zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o činnosti výboru rozvoje města ze dne, a já tam doplním, že teda to bylo 15.9.2020, a jestli se nepletu, tak pan starosta dal protinávrh usnesení, že zastupitelstvo města bere na vědomí informaci předsedkyně výboru rozvoje města o jeho činnosti a ruší výbor rozvoje města. Já bych to dala za A za B a hlasovala o každém zvlášť. Může být a výbor bude potřebný souhlas s potřebným zákonem. To je ještě. Takže usnesení 10/13 za A. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci předsedkyně výboru rozvoje města o jeho činnosti. Je to možné formulovat takto? Jo. Takže, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Bereme informaci. Bereme na vědomí informaci. Tak počkej, 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo je proti tomuto usnesení? Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, já píšu si 4. Tak, a pak tedy jde místo starosta. Kde se další zdržel? A část B v rámci toho usnesení je, že zastupitelstvo města ruší výbor rozvoje města. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Pro. Sum. Kde je proti tomuto usnesení? Proti. A nikdo se nezdržel. Tak, dovolte, aby jsem přistoupil k dalšímu bodu a k dalším bodem. Jaký je výbor na starosti o dotacích? Jaký výbor na dostaneme? Takže, co se týče? Návrhová komise zapíše to usnesení. No, můžete vyvolat. Takže, že chcete zdědit nějaký výbor. Pokračujeme bodem číslo 11, práva místo starosty o dotacích. V současné době se řeší dva tituly dotační. Jeden z těch dotačních titulů je teda podaná žádost o dotaci a je to teda v rámci operačního programu životního prostředí, prioritní osa 3, odpady a materiálové toky, ekologické zátěže a rizika, prevence vzniku odpadů. A v rámci této dotační výzvy byla podána žádost o pořízení a následné bezplatné zapůjčení kompostéru občanům. Jedná se o 240 kompostérů o různé velikosti a celkový ten rozpočet té dotace je 842 000. V současné době ta žádost prochází
procesním hodnocením, následně by pak mělo docházet tedy věcním hodnocením a měl by být známý výsledky do 2 až 3 měsíců a ten finální výsledek o přidělení nebo nepřidělení této dotace je v horizontu nějakých 4 měsíců v září. Co se týče dalšího dotačního titulu, tak ten je na svém úplném počátku vlastně přípravy žádosti o dotaci nebo i analýzy, jestli vůbec ještě bude účelné dávat žádost o dotaci, to vám o tom možná řekne víc pan starosta, a to je vybudování digitálního povodňového plánu a vlivného a výstřežného systému ochrany před povodněmi pro naše město, jejich součástí by mohla být i nějaká širší rekonstrukce a zkapacitnění městského rozhlasu. Jestli k tomu si padla něco říct? Co to jen chci slyšet? Můžu. Tak, jestli k tomu tedy nejsou žádné dotazy, tak se dostáváme do bodu číslo 12 a... Ještě usnesení jsem zapomněl, takže usnesení číslo 13. A usnesení číslo 13 zní, že zastupitelstvo města bere na vědomí informaci místostarosti o dotacích. Je nějaký to jedno? Jedna, pardon, tam není totiž napsáno. 11, 13, omlouvám se. Není žádný procedurální usnesení, takže dám hlasovat o tomto usnesení, že zastupitelstvo města bere na vědomí informaci místostarosti o dotacích. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 13, takže nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Dalším bodem dnešního jednání je už tedy poslední bod jednání a to je bod různé, takže otvírám diskuzi k tomuto bodu. Tam si, jestli má někdo ze zastupitelů nějaký podnět, když nemá, zeptám se veřejnosti pana Táčka nebo paní Rakovcové, jestli mají nějaký podnět v rámci tohoto bodu. Tady pouze konstatoval, že dění základní ročické škole není hodno tohoto bodu a mělo být zařazeno na program jednání zastupitelstva. Prosím, aby to bylo do zápisu. Tak, ještě pan Čemper. Bych navrhoval, jestli bod různé pro příště zařadili jako první, protože jako nikdo není schopen vydržet a mít chuť diskutovat ještě o věcech. Po 3hodinovém vyčerpávajícím maratonu. Má se to objevit zápisu? Ne, to je poznámka. Dobře. Takže jestli nejsou žádné další poznámky... Já mám ještě dotaz. Co se to děje v té zatáčce u evangelického ředitele za úpravy? To jsou úpravy, které jsou na soukromém pozemku. Na ten soukromém pozemku byla úplná stavební uzávěra. Ale stavit ten stejně začal něco dělat, my jsme to hnedka odchytili, kdyby vám dovolit pan Tarno. Tam je pozemek stavební, který koupil nějaký občan z Ruska, s tím dobré víče, že tam může postavit. A my jsme teda jako chtěli ten pozemek omezit, protože tam povedali jsme na stavební závěru, že to vyšší na pozemní plánu. Dneska pozemní plán není stavební pozemek, ale měníme to na rekreaci, který vlastně může postavit nějakou parkovaní, jestli to nemá žádné odpovědnosti, aby mu postavilo chodník, aby postavilo silnici, ale to zajímalo do plénu. Čili jako ty všechny naši namatovci, kde se vidí, nic tak podobného. On se nejde odejdy zeptal, že může dělat terénní úpravy, ale oni jsou do 80 cm, a my jsme se byli podívat a udělal terénní úpravy, kde někde udělal 0 a někde udělal 120 cm. Takže jsem volal, aby to okamžitě zastavili. Souhlasili s tím, že nic dělat nebudou, že se mě zeptali, že jsem tady našel stavební úřad některého jiného. Takže napsal vyjádření na stavební úřad, že okamžitě zastavuje všechny práce. S tím terénem nechtěli mít stavět, jako je to dobrý řešení. My jsme pak měli stejnou stavbu, jako je tady Kejnově, že jsme měli na druhý výjezd z města. To se na hledě na chvíli, jak Šindrova ránka je relativně přísné, že tam není. Ještě mám poznámku, já chodím často se psama směrem do tiskovny. Tam je takový zvyk, že si tam děti chodí hrát a to nejlepší, co dělají, je, že kloužou z těch odtěžených svahů po tom výšku dolů. A je to tedy, řekl bych, krajně nebezpečný. Tam není, aspoň z té strany, co já chodím, tak tam není žádná
výzva, aby tam nikdo nechodil, není tam žádný zabezpečení. Je to spíš pro nějakou... Určitě pane Matouška oslovíme, ale lépe zabezpečení. Oni by mají nějaké informace, by tam byla výzva. Já tady ještě jednu věc, nevětské novin, nejste na radu. Určitě by bylo záležno, aby se prostě nazloupili nějaké cedule, kde je rozhledna. Asi milion lidí se neptali rozhledna. Začala by tam cedule šipka asi někde na kraji, potom někde na hlubu. No, hledají to i vevnitř. Asi by to tam chtělo nějak označit, nějakou cedulí. No, by se to dalo dát na web jako matka. No, ale ty lidi třeba zrovna na procházku z koupaliště, tak se ptát na to, že jsi taky. Bylo by to dobrý. Ale s tím, že ne, to navrhoval napsat článek do Jičínských novin o té pískovně, protože rodiče by trošku jako zpozorně odjeli. Dobře. Jo, je to asi. Do pískovně ano, je to velice nebezpečný, že může dostat normální závodu. To je závod takovej, když jste si již uvolně měli závodu. Rozhledně, ale co a koupa, tak s tou rozhlednou se má cenovna, kdo je tam prodávala. Protože tady ještě možná probíhá na stavní úřadě řízení, kde jedna občanka se stěžovala na to, že to je na černá stavba, to rozhledno. A Skanska to vydávané jako rozhlednu, ale jako signalizační stožár. To znamená, že jako tak jedině to může zůstat, takže by si to tak signalizační stožár šípka doprava. Potom teda opravdu tam psát, ne, rozhledná signalizační stožár. Co byste tam bylo jenom obrázek? Obrázek, tak je řešeno. Já vám děkuji za vaši část, váš čas a půjčujte to zastupitelstvo, jak je vám příjemný. Zklamám, zrovna jsem se...